Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. https://royallipcom všechny knihy od autora. https://royallipcom autor Bezinsky i Zbigniew Hartmann stejná kniha v jiných formátech. https://royallipcom Bob Bezinsky i Zbigniew Planigry geostrategicheska i struktura vedení a borby Medusa i Srhtml příjemné čtení. Zbigniew Brzezinsky herní plán geostrategická struktura boje mezi USA a SSR. Z nakladatelství Progress autor knihy Herní plán. Geostrategická struktura boje mezi USA a SSR, slavný americký státník a politická osobnost, přední americký sovětolog Zbigniew Brzezinsky, bývalý profesor Ruského výzkumného centra na Harvardské univerzitě, 1953-1962, ředitel Ústavu pro studium komunismus na Kolumbijské univerzitě, 1962-1976, konzultant, člen Rady pro plánování politiky Ministerstva zahraničí, 1960-1968. V roce 1973 stál v čele trilaterální komise, tvořené monopoly USA, Západní Evropy a Japonska a v letech 1977-1981 byl poradcem prezidenta Cartera pro národní bezpečnost. V současné době je Brzezinsky profesorem na Kolumbijské univerzitě a konzultantem Centra strategických studií na Georgetownské univerzitě ve Spojených státech. Vlastní řadu knih o mezinárodních vztazích, ve kterých vystupuje jako sovětolog, ideolog antikomunismu, teoretik vojensko-politické strategie a otevřený obhájce imperiální politiky USA. Patří mezi ně zejména Sovětský blok. Jednota a konflikt 1960 mezi dvěma epochami. Role Ameriky v technotronické éře 1970 síla a princip. Memoáry asistenta národní bezpečnosti. 1977-1981, 1983. Brzezinsky věnoval svou novou práci výhradně americko-sovětským vztahům. Základem knihy píše v předmluvě je následující hlavní teze. Americko-sovětská konkurence není nějaká dočasná odchylka, ale historická a dlouhodobá konfrontace v budoucnosti. Tato soutěž je globální. A dále. Výchozím bodem knihy Herní plán je geopolitický boj o dominanci v Eurasii, ale dotýká se také a otázek z tohoto boje nepřímo vyplývajících, stejně jako rivality v oceánu a vesmíru, která slouží jako pokračování boje o kontrolu na Zemi. Tak se plně ukazuje geostrategická struktura historicky založené americko-sovětské konfrontace. Proto tato kniha, jak autor prohlašuje, není jen dalším argumentem o zlu sovětského systému, ale praktickým průvodcem jednání. Vztahy mezi USA a SSR charakterizuje jako nekonečnou hru v podobě výhradně mobilního soupeření a v souvislosti s tím se pokouší nastínit vhodný geostrategický herní plán pro Spojené státy. Z brzezinského pohledu není americko-sovětské soupeření jen bojem mezi dvěma zeměmi. Toto je boj impérií. Podrobně analyzuje povahu a příčiny ruské územní expanze, pokouší se porovnat dvě říše a definovat velké ruské imperiální vědomí. Autor si také všímá otevřeného imperialismu Spojených států, i když se pro něj snaží najít ideologická a jiná ospravedlnění. Zároveň všemi možnými způsoby chválí tzv. Americkou svobodu a vnitřní demokracii. Brzezinsky Sovětskému svazu připisuje nenasytné agresivní záměry. Velký prostor je v knize věnován třem hlavním strategickým frontám v Eurasii, na nichž se vede boj mezi USA a SSR, extrémnímu západu, dálnému východu a jihozápadu. Zároveň se Brzezinsky snaží dokázat kontinuitu expanzivních aspirací Sovětského svazu a carského Ruska různými historickými exkurzemi. Spojené státy podle jeho názoru hájí své životní zájmy na každé frontě. Zvláštní část je vyhrazena pro geopoliticky klíčové státy, kam autor zahrnuje Polsko a Německo na krajní západní frontě, Jižní Koreu a Filipíny na dálně východní frontě, Irán nebo kombinaci Afghánistánu a Pákistánu na jihozápadní frontě. Podrobně se věnuje zejména sovětsko-polským a sovětsko-afghánským vztahům, které definuje z hlediska jejich geopolitického a geostrategického významu. Na dálném východě, řekl, vztahy Japonska a Číny se Spojenými státy představují hlavní překážku tomu, aby Sovětský svaz získal dominantní postavení. Na jihozápadní frontě, píše Brzezinsky, zásadní přeorientování Iránu nebo Pákistánu, které by mohlo přitáhnout jednu nebo dokonce obě tyto země na oběžnou dráhu strategické dominance Moskvy, by znamenalo nejen regionální úspěch, ale ovlivnilo by vztahy Sovětského svazu se západní Evropou. Evropa, stejně jako Dálný východ,
Při charakteristice sovětské geostrategie jako celku autor poukazuje na nerozlučnou jednotu jejich obranných a útočných prvků ve snaze zpřetrhat vazby zemí ležících na obou koncích euroasijského kontinentu s Amerikou. Významné místo věnuje také vztahům s SR a USA s Čínou a Japonskem. Předmětem brzezinského velké pozornosti jsou okrajové zóny zvláštní zranitelnosti. Střední Amerika a východní Evropa. Vztah mezi Spojenými státy a SR se státy těchto regionů nazývá neodmyslitelně imperiální a zdůrazňuje, že sovětská nadvláda východní Evropy je mnohem otevřenější, trvalejší a dokonce zuřivější. Autor zdůrazňuje, že Spojené státy začaly projevovat více respektu k zemím Střední Ameriky a vyjadřuje politování v souvislosti s pronikáním cizího ideologického vlivu do regionu, šířícím se po Kubě a Nikaragui. Brzezinsky zvažuje možnost vnitřní exploze v Mexiku a uzavírá. Pokud Spojené státy zůstanou v geopolitice primárně defenzivní, je možné, že se na Rio Grande postupně otevře čtvrtá hlavní strategická fronta. Brzezinsky se podle svých slov snaží co nejpečlivěji zhodnotit sovětskou hrozbu, vojenský potenciál SR, strategické imperativy Spojených států a jejich geopolitické priority. Podcenění sovětské moci, prohlašuje, by mohlo být fatální. V současnosti existuje přibližná strategická rovnost, v níž žádná ze stran nemůže s velkou důvěrou posoudit výsledek jaderné výměny. Autor nazývá Sovětský svaz jednorozměrným rivalem, který je silný pouze ve vojenské oblasti, a píše o jeho masivním nahromadění útočných i obranných strategických zbraní, které do poloviny 90 let může narušit stávající strategickou paritu. Z těchto pozic ospravedlňuje zdi, vyzývá Spojené státy, aby blokovali přímý i nepřímý sovětský expanzionismus a udržovali spolehlivé jaderné odvetné síly a hovoří o sovětské ekonomické a sociální stagnaci, jakož i ideologické stagnaci v SR. Historicky by sovětský triumf na euroasijském kontinentu, říká Brzezinsky, by spíše přispěl ke zvýšení globálního chaosu než k nastolení trvalé sovětské hegemonie. Autor knihy nevylučuje možnost jednání mezi Spojenými státy a SR o otázkách kontroly zbrojení, zdůrazňuje však, že Sověty používají kontrolu zbrojení jako politický nástroj k posílení strategické bezmocnosti USA a charakterizuje strategickou imperativy Spojených států, poznamenává. Spojené státy musí podporovat integrované vojenské schopnosti pro válčení na zemi, na moři a ve vesmíru jako výchozí bod pro trvalou a intenzivní politickou soutěž o globální kontrolu. Zatímco umožňuje transformaci americko-sovětského globálního soupeření do méně antagonistického vztahu, okamžitě stanoví, že za těchto podmínek musí Spojené státy neustále brát v úvahu rostoucí militarizaci sovětského státu a společnosti. Brzezinsky považuje za jednu z hlavních geopolitických priorit Spojených států rozvoj nezávislého a stále vytrvalejšího veřejného mínění ve východní Evropě, snahu zajistit, aby v podmínkách úpadku komunistické ideologie obě východoevropské země a neruské národnosti v samotném Sovětském svazu ovlivňují jeho politiku. Stále větší tlak. Autor zakončuje svou knihu výzvou historicky překonat SR, což v tomto pojetí znamená oslabení zahraničně politického imperiálního impulsu a dokonce rozpad sovětského impéria. Geostrategický cíl zastavit sovětské pokusy o nastolení sovětské nadvlády nad Eurasií zdůrazňuje, přímo souvisí s vyhlídkami na vážné změny v povaze samotného sovětského systému. Pro informaci zasílá nakladatelství Progres s čtenářům překlad knihy Zbigněva Brzezinského Herní plán. Geostrategická struktura boje mezi USA a SR. Od autora tato kniha je vedlejším produktem mého působení ve funkci asistenta prezidenta pro záležitosti národní bezpečnosti v letech 1977 až 1981 a mého učení o otázkách národní bezpečnosti USA po návratu na Kolumbijskou univerzitu jako profesor v roce 1981. Mé první poděkování proto patří mému bývalých kolegů z Národní bezpečnostní rady a studentů Kolumbijské univerzity, se kterými a pro které jsem se snažil vyvinout soudržný systém strategických názorů. Velmi jsem také těžil ze spolupráce s Centrem strategických a mezinárodních studií Georgetown University, které poskytlo vynikající prostředí pro seriózní diskusy o geostrategických otázkách. Rád bych také poděkoval především těm, kteří se na této knize významně podíleli. Dr. Carol Hansen mi pomohla zorganizovat kurz na Kolumbijské univerzitě o národní bezpečnosti USA, který vedl k vytvoření knihy. Poskytla mi také velkou pomoc při realizaci tohoto podniku jako celku. Marin Strmecky zase neúnavně upravoval můj rukopis. Učinil důležité kritiky a vysvětlení a sestavil některé tabulky a mapy, stejně jako shrnutí této knihy.
Trudy Werner řídila celý rukopis obchodním způsobem a byla rozhodující v mých profesních záležitostech, zajišťovala, že mohu dodržet termíny, aniž bych ohrozil jiné závazky. Vyjadřuji svou zvláštní vděčnost Marin a Carol, protože jejich pomoc byla skutečně nenahraditelná. Konečnou verzi rukopisu recenzovali a kriticky zhodnotili dva lidé, kteří jsou mi blízcí a jejichž názorů si obzvláště vážím, profesor Samuel Huntington a generál William Odom. Nenesou odpovědnost za nedostatky finální verze, ale jejich kritika a doporučení výrazně zlepšili to, co je nyní předáváno čtenářům. Plukovník Harry Summers, Jr., také četl části dokončeného rukopisu a jsem mu vděčný za jeho užitečné komentáře. Editor knihy Harold Evans sehrál velmi důležitou roli v posílení mé argumentace a zlepšení stylu prezentace materiálu. Jsem také vděčný jeho kolegovi, jednomu z redaktorů Atlantic Monthly Press z Uptonu Bradymu, který dohlížel na sestavování map a celý proces výroby. Jsem rád, že jim mohu vyjádřit svou vděčnost. Konečně by tato kniha nevyšla bez souhlasu nejpřísnějšího kritika a zároveň nejspolehlivějšího pomocníka, mé ženy Musky. Zbigniew Brzezinski, ledna 1986. Úvod. Kniha vychází z následující hlavní teze. Americko-sovětská soutěž není nějaká dočasná odchylka, ale historická a dlouhodobá konfrontace v budoucnosti. Tato soutěž má globální charakter. Má však odlišné geopolitické priority a aby zvítězila, musí ji Spojené státy vést s koherentní a širokou strategickou perspektivou. Proto tato kniha není věnována zlu sovětského systému na rozdíl od předností americké demokracie, ale je praktickým průvodcem jednání. Každá kapitola má za cíl poskytnout čtenáři jasné pochopení probíraného tématu. První kapitola vymezuje historické dimenze americko-sovětského konfliktu. Ve druhém jsou umístěny geopolitické akcenty a zobrazeny hlavní oblasti rivality. Ve třetí je analyzována problematika zvláštní regionální zranitelnosti obou mocností. Čtvrtá poskytuje komplexní posouzení stávající hrozby a upozorňuje na silné stránky Sovětského svazu a jeho slabiny. Kapitoly 5 a 6 pak systematicky vytyčují nezbytný program pro dlouhodobou strategickou a geopolitickou reakci USA. Protože se zde zaměřujeme na vzájemnou závislost mezi geopolitikou a strategií v americko-sovětské soutěži, kniha se nezabývá bilaterálními otázkami, jako jsou ekonomické vztahy nebo lidská práva, které by jinak byly velmi důležité. Poslední kapitola zkoumá historickou roli nadřazenosti v jaderném věku. Herní plán vychází z geopolitického boje o nadvládu v Eurasii, ale dotýká se také sekundárních a nepřímých problémů, které z tohoto boje vyplývají, stejně jako rivality v oceánu a vesmíru, které slouží jako rozšíření boje o kontrolu nad Země. Plně se tak ukazuje geostrategická struktura historicky založené americko-sovětské konfrontace. Vývoj výjimečně ničivých jaderných zbraní vyvolal možnost, že americko-sovětské soupeření nakonec nepovede k válce, pokud válka nevypukne v důsledku špatného odhadu nebo pokud jedna strana nedosáhne tak drtivé jaderné převahy, že by byla v pokušení udeřit jako první. To znamená, že konflikt mezi USA a SSR se proměnil v nekonečnou hru. Každá strana hraje podle svých vlastních pravidel a udržuje si vlastní skóre. Každého z nich zdržuje jen strach z odplaty za příliš provokativní taktiku. Taková neobvyklá hra, která nemá vyhlídky na dosažení vítězství tradičního typu a oficiálně stanovených pravidel, je částečně kodifikována zkušenostmi a omezeným vzájemným porozuměním, čehož příkladem je kontrola zbrojení. Zůstává však čistě mobilní soutěží využívající manévr, tlak a někdy i sílu. První cíl ve hře není k poražení. Druhým je získávání bodů podle vlastního bodovacího systému nebo hodnotového systému. Konečným, ale vzdáleným cílem je vyhrát. Přežít tuto historickou hru vyžaduje nejen politickou vůli, ale také dlouhodobý plán. Tato kniha se pokouší nastínit nezbytné kompromisy vzhledem k nevyhnutelným rozpočtovým omezením a nastínit vhodný geostrategický herní plán pro Spojené státy 1. Mělo by být vyjasněno, že pojmy geopolitický, strategický a geostrategický se používají k vyjádření následujících významů. Geopolitický vyjadřuje kombinaci geografických a politických faktorů, které určují postavení státu nebo regionu a zdůrazňují vliv geografie na politický život. Strategický označuje rozšířené a plánované využití opatření k dosažení hlavního cíle nebo poskytnutí důležitých výhod vojenského významu. Geostrategický zahrnuje jak strategické, tak geopolitické faktory.
Kapitola 1 Střed říší. Začátkem roku 1985 přijal ministra zahraničních věcí jedné ze zemí NATO jeho ctihodný sovětský kolega Andrej Gromyko. Sovětský ministr prokázal profesionální družnost nebo možná zdvořilost způsobenou pocitem nostalgie v souvislosti s blížícím se odchodem do důchodu a nečekaně řekl svému hostu, že zavedl pravidlo, že několikrát týdně odejde ze své kanceláře do malého salonku, kde může reflektovat sám se sebou. Poté, co pozval poněkud překvapeného a zároveň polichoteného západního hosta, aby tam šel s ním, Gromyko s neskrývanou hrdostí otevřel dveře vedoucí do malé místnosti, kde před velkou nástěnou mapou světa stálo pohodlné křeslo. Asi hodinu řekl Gromyko, nedělám nic jiného, než že tu sedím, dívám se na mapu a přemýšlím. Jednoduché, ale působivé. Kolik je na západě ministrů zahraničí, lidí, kteří se často v zahraničně politických záležitostech příliš nevyznají a své funkce obvykle zastávají maximálně 3 roky, kteří se obtěžují systematicky přemýšlet o významu geopolitiky a strategie pro rozvoj zahraniční politiky jejich zemí? Je pochybné, že mnoho amerických ministrů zahraničí, a za Andreje Gromyka jich bylo 9, strávilo mnoho času hlubokým přemýšlením o historických a geopolitických imperativech, které určují vztahy země se zbytkem světa. Mapa v Moskvě lze si jen domýšlet, na co myslel Gromyko, ctihodný ministr zahraničních věcí Velké ruské říše pod komunistickou nadvládou, který v této historické době nazýval Svazem sovětských socialistických republik, když uvažoval nad obrazem naší planety nataženým na zdi. Největší část země, jejíž relativní rozměry jsou vzhledem k rovinné projekci na mapě přehnané, byla označena písmeny azbuky, SSR. Velikostí mu dominoval obrovský celistvý celek euroasijského kontinentu, jehož krajní konce nebyly řízeny z Moskvy a jižně ležící Afrika se zdála téměř jeho přílohou. Na druhé straně modré vodní plochy ležela znatelně menší západní polokoule, které dominoval úhlavní nepřítel SSR nacházející se v Severní Americe. Při pohledu na svět umístěný podobným způsobem na ploché mapě Gromyko zjevně považoval za nepřirozené a hořce urážlivé, že se vzdálená severoamerická země tak hluboce zapletla do politických a ekonomických problémů tohoto středoevropského kontinentu, sahajícího od Kamčatky po Gibraltar. Rozhodující touhu zmíněné země udržet periferní regiony, západní Evropu, Dálný východ a Jižní Asii, mimo sféru vlivu Moskvy, lze podle ruského státníka reflektujícího stav věcí vysvětlit jedině agresivními intrikami, jasně navržený tak, aby podkopal legitimní zájmy SSR na euroasijském kontinentu. Pomyslel si, že mapa zjevně ukazuje některé ze železných zákonů globální politiky. Vodní prostor by měl severoamerickému agresorovi stěžovat pronikání do těchto nejistých okrajových oblastí centrální části kontinentu a tím poskytovat přirozený geopolitické rozdělení světa. Ministr zahraničních věcí byl samozřejmě nejen geopolitik, ale také státník, kterému dominovala ideologie. Takové přirozené rozdělení globálního vlivu, v němž by Moskva ovládala centrální kontinent a Washington by se omezil na západní polokouli, by změnilo poměr sil ve světě ve prospěch socialismu a ukončilo by globální nadvládu nepřátelského společenstva. Ekonomický a politický systém vedený protivníkem reprezentovaným Washingtonem. Takovéto globální a velmi apokalyptické ideologické úvahy však nemohly odvést pozornost ani středně zkušeného ruského ministra zahraničních věcí, ani jeho nástupců od bezprostředních politických úkolů, které jsou přesně definovány z hlediska geopolitiky. Mapa zavěšená na stěně pomohla soustředit se, vyjasnit a argumentovat pro prioritní cíle, posílit názory a určit, jaké příznivé příležitosti by se měly využít, pokud se objeví. Smysl mapy posílila znalost historie. Gromyko také přiznal, že nejraději četl paměti svých předchůdců ve funkci ministra zahraničních věcí. Neustálé hledání cílů tak dalo sovětské zahraniční politice geopolitickou orientaci. Naproti tomu Gromykovi rivalové na západě až příliš často prosazovali svou zahraniční politiku reflexivně. Reagovali především na aktuální dění, nemluvě o tendencích demokratických zemí nadřazovat jednotlivá fakta nad historickou perspektivu. Jak jednou Gromyko pohrdavě řekl jednomu ze svých kolegů, jeho odpůrci si pletou taktiku se strategií. Nedostatek pevné, koherentní a konzistentní politické linie je jejich velkým nedostatkem. Mezitím může mapa nejen pomoci pochopit problémy, ale také zavést. Může způsobit zkreslený pohled na skutečnou rovnováhu sil, zkreslení skutečných rozměrů a vyvolání falešného pocitu centrálnosti geografické polohy. Vzhledem k tomu, že střed mapy je vybrán náhodně, může reprezentovat jakoukoliv zemi jako ústřední pro globální politiku. Například čínské mapy světa po dlouhou dobu zcela přirozeně potvrzovaly politický význam pojmu říše středu.
Není proto překvapivé, že konvenční sovětské mapy světa, včetně těch, které se nacházejí v oficiálním sovětském atlase, mají přímku na 40 stupních zeměpisné délky, což staví Moskvu do samého středu světa. Západní polokoule je na levé straně. Od gigantického euroasijského kontinentu, který dominuje zbytku světa, je oddělen oceánem. Afrika sousedí se západní částí kontinentu a Austrálie se vznáší poblíž jihovýchodního cípu Eurasie. Vizuální efekt má jasnou geopolitickou orientaci. Kontinent a hlavní město státu, umístěné ve středu, fyzicky dominují zeměkouli. V důsledku toho musí politická realita odpovídat těmto fyzikálním faktům. Není třeba říkat, že takový obraz nevyjadřuje přesně stav věcí ve světě. Geopolitické hodnocení zeměkoule, spíše než plochá mapa, dává vzniknout jiným úhlům pohledu. Za prvé, Severní Amerika, která zahrnuje Spojené státy a Kanadu, je velikostí blíže k SSR, než znázorňují sovětské mapy. Za druhé, oceány se nedělí, jak to vypadá na mapě, ale spojují obrovské ostrovy vyčnívající z vody, zvané kontinenty. Obrovské vodní plochy slouží jako objekty pro strategickou kontrolu s pomocí převažujících námořních sil, slouží jako obchodní námořní cesty a také pomáhají rozšiřovat kulturní vazby. Taková strategická kontrola by proto mohla vést k organickému rozvoji politických, ekonomických a kulturních vazeb mezi periferními regiony kontinentu a vzdálenou zaoceánskou mocností. Mapa navíc nevyjadřuje ekonomickou sílu a neumožňuje posuzovat životaschopnost a velikost populace. Když se použijí tato kritéria, svět vypadá úplně jinak. Pokud vezmeme v úvahu velikost hrubého národního produktu, pak Spojené státy získají jasnou výhodu, když dvakrát předčí svého nejbližšího konkurenta. Kromě těchto hmatatelných faktorů je třeba vzít v úvahu také nevyčíslitelné kvalitativní faktory, jako je sociální kreativita a pokrok nových technologií, nemluvě o kulturní dynamice. Bylo by nesmírně překvapivé, kdyby Gromyko a jeho nástupci tyto úvahy ignorovali. Gromykova zkušenost ho nepochybně naučila respektovat výše uvedené faktory, protože pomohly negovat geopolitický determinismus, který by Moskvě umožnil získat úplnou kontrolu nad dominantním kontinentem. Jiní státníci se však často dostávají do opačné chyby, příliš snadno diskontují územní faktor zahraniční politiky, ačkoliv uvažování zahraniční politiky s ohledem na tento faktor upozorňuje na úzké spojení mezi geografií a politickou mocí, mezi územím a lidmi, mezi historickými trendy a geopolitické priority. Bez toho ztrácí zahraniční politika tolik potřebné spojení mezi národní mocí a globální strategií. Historická rivalita americko-sovětské vztahy jsou klasickým příkladem historického konfliktu mezi dvěma hlavními mocnostmi. Ty však přesahují rámec běžného státního konfliktu. Představují také boj mezi dvěma imperiálními systémy, který se poprvé v historii účastní dvou zemí pokoušejících se dosáhnout světové nadvlády. Z těchto tří prohlášení je americký lid ochoten instinktivně přijmout pouze to poslední. Většina Američanů chápe, že americko-sovětská rivalita má globální rozsah. Nemohlo to být jinak, protože téměř všechny ranní noviny a všechny večerní televizní zpravodajské programy o tom vizuálně svědčí. V dnešní době jsou Američané naladěni na globální vlnu prostřednictvím médií a proto je velmi přirozené, že se do jejich povědomí dostávají fakta o komplexní globální rivalitě. Paradoxně jsou další dva výroky duchem méně podobné. Historickou povahu konfliktu a myšlenku, že americko-sovětský boj je posledním z dlouhé řady probíhajících bojů mezi hlavními mocnostmi, je obtížnější asimilovat lidem, kteří mají krátkou historickou paměť a kteří mají tendenci vnímat mír jako přirozený stav a válka, či konflikt, jako odchylka od něj. Ještě nepochopitelnější je pro něj tvrzení, že americko-sovětské soupeření je do značné míry nejen bojem mezi demokratickým a totalitním státem, ale také střetem dvou velkých imperiálních systémů. Faktem však zůstává. Americko-sovětský konflikt se skutečně změnil v historickou konfrontaci v globálním měřítku mezi dvěma dominantními říšemi na světě. Spojené státy a Sovětský svaz jsou v konfliktu téměř půl století, což je nepochybně historické období v jeho trvání. Během těchto desetiletí se každá strana na druhou stranu dívala jako na sebe sama nepřátelskou a jako hrozbu pro její životní zájmy a základní ideologické principy. Oba považovali toho druhého za hlavní zdroj ohrožení nejen světového míru, ale také své vlastní národní bezpečnosti. Každá hlasitě deklarovala svou víru v běh historických událostí, které by se rovnaly jejímu vítězství a zároveň prožívali strach, že by druhá strana mohla zvítězit. Ačkoliv se taková rivalita stala hlavním rysem bilaterálních vztahů v poválečném období, Američané si ji uvědomovali pomalu.
Intenzita sociální rivality mezi oběma stranami byla zřejmě pochopena až po startu Sputniku v roce 1957. Naopak Sovětský svaz se téměř vždy hodnotil z pohledu možnosti dohnat a předběhnout Ameriku. Rivalita s Amerikou byla dlouho leitmotivem aktivit sovětských vlád, vštěpovala sovětskému lidu potřebu neustálého soupeření s hlavní demokratickou zemí Západu. Z této perspektivy, alespoň pro Sověty, byl vznik studené války mezi dvěma supervelmocemi normálním jevem, nedílnou součástí ideologie a historie. Ve Spojených státech to bylo jinak. Mnoho Američanů vidělo válečnou alianci jako předzvěst míru a spolupráce v poválečném období. Walter Lippmann nepochybně vyjádřil názor většiny Američanů, když na stránkách New York Herald Tribune v únoru 1945, bezprostředně po konferenci v Jaltě, prohlásil, že Churchill, Stalin a Roosevelt pozastavili a obrátili normální běh událostí v případě vítězství koalice, která se po skončení války zpravidla rozpadá. Život dokazuje, že vojenská aliance není v žádném případě přechodný jev prospěšný pouze tváří v tvář společnému nepříteli. Ve skutečnosti představuje jádro a jádro nového mezinárodního řádu. Trvalý historický význam Jalty ve skutečnosti spočívá v jejím důkazu o pokračujících ambicích Ruska pro Evropu jako celek. Jalta se stala posledním bodem pečlivě nacvičené sovětské diplomacie, která si dala za cíl dosáhnout souhlasu Anglie a USA s převažující rolí SSR v celé Evropě. Na Jaltě Západ nejenže znovu nesměle nastolil otázku východní Evropy, ale také odmítl, opět váhavě a vágně, sovětské nároky na dominantní postavení na západním cípu euroasijského kontinentu. Bylo by proto mylné předpokládat, že v Jaltě Západ souhlasil s rozdělením Evropy. Pravda je taková, že Franklin D. Roosevelt a Winston Churchill na teheránské konferenci v listopadu až prosinci 1943 skutečně postoupili východní Evropu Josefu Stalinovi a v Jaltě začali mít vůdci Anglie a Spojených států o tomto ústupku jisté pochybnosti. Poté učinili poslední, avšak neúspěšný pokus vyjednat pro východní Evropu alespoň nějakou svobodu, která by odpovídala nadějím Anglie a Spojených států na nastolení demokracie na celém evropském kontinentu. Západní státníci však nedokázali odolat brutalitě sovětské moci, která po válce vzrostla a v důsledku střetu stalinistické moci s naivitou Západu moc zvítězila. Americko-sovětský konflikt šokoval většinu Američanů. Šok však přišel v podobě hořkého zklamání, nikoli jako reakce na přirozený vývoj událostí. Američané si mysleli, že tento zvláštní a dočasný stav brzy skončí. Následná studená válka, ačkoliv vyvolala mezi mnoha Američany nedobrovolný výbuch emocí, byla stále vnímána jako nedorozumění, které by mělo být ukončeno velkým aktem usmíření. To vysvětluje periodické záblesky naděje před americko-sovětskými summity a dokonce i po nich, stejně jako bolestivé a odrazující výkyvy veřejného mínění od euforie z uvolnění napětí až po hysterii vyvolanou studenou válkou. Většina Američanů si nyní začíná uvědomovat, ačkoliv je tato realita přijímána bolestně a neochotně, že americko-sovětský vztah je skutečně konfliktem způsobeným historií. Roste pochopení, že rivalita mezi oběma zeměmi je mnohostranný boj, který nelze ukončit plošnými a rychlými opatřeními a že jejich země bude muset bojovat trpělivě, ale rozhodně po mnoho dalších desetiletí. Není to jen boj myšlenek nebo boj o srdce a mysl lidí. Svou roli samozřejmě hraje ideologická rivalita, ale její rozsah v poslední době upadá kvůli poklesu revolučního zápalu a ideologické přitažlivosti Sovětského svazu. Konflikt mezi USA a SSR se projevuje především v touze po rozšíření vlivu a nadvlády nad územími a národy a také v budování vojenské síly za účelem zastrašení nebo odstrašení nepřítele. Geopolitické a strategické úvahy hrají rozhodující roli při určování výchozího bodu, obsahu a nakonec i výsledku tohoto historického konfliktu. Konflikt mezi USA a SSR vznikl jako přirozený důsledek rozpadu mezinárodního systému, jehož základem byla Evropa v důsledku druhé světové války. Předválečný systém mezistátních vztahů, v němž si Velká Británie udržela politickou a finanční převahu, spočíval na udržování nejisté rovnováhy na světové scéně mezi dvěma velkými říšemi, britskou a francouzskou, několika menšími evropskými říšemi, rostoucí japonskou říší a dva velké kontinentální státy, Německo a Rusko. Na druhou stranu Spojené státy byly v podstatě stranou aktivních mezinárodních vztahů v důsledku sebeizolace způsobené odmítnutím amerického senátu schválit jejich členství ve společnosti národů. Tento svět zemřel ve druhé světové válce. Z pozůstatků starého světa ovládaného Evropou vznikla nová rovnováha sil. Definovaly ji pouze dvě velké mocnosti, obě v podstatě neevropské.
Amerika již měla vliv v globálním měřítku a Sovětský svaz ovládl největší světový kontinent a historicky i ideologicky usiloval stát se světovou velmocí. Sovětský svaz zcela přirozeně považoval Spojené státy za hlavní překážku velikosti a realizaci svých ideologických plánů, ačkoliv Spojené státy zpočátku považovaly SSR pouze za hrozbu pro bezpečnost svých spojenců, kterou lze eliminovat pečlivým navržená politika vojenského zadržování. Do popředí se tak dostal stejný historický konflikt, který 26-letý Francouz Alexis de Tocqueville s úžasným přehledem předpověděl před stoletím a půl, a každá z těchto dvou mocností nakonec získala dostatečnou moc, aby ovládla osudy zemí světa. Přestože konflikt zahrnoval nové účastníky, byl dědictvím starého, téměř tradičního soupeření a nepochybně geopolitického střetu mezi hlavními námořními a dominantními kontinentálními mocnostmi. V tomto smyslu Spojené státy zdědily roli Velké Británie, dříve Španělska nebo Holandska, a Sovětský svaz se stal nástupcem nacistického Německa, dříve císařského Německa nebo napoleonské Francie. Přímořské státy zvýšily svou moc pomocí dostupných vodních cest k vytvoření zaoceánských enkláv, jejichž prostřednictvím uplatňovali politický a ekonomický vliv. Kontinentální mocnosti se snažily nastolit nadvládu na pevnině, aby tak čelili hegemonii zámořských intervencionistů. Historie učí, že takové konflikty jsou obvykle vleklé a nelze je rychle vyřešit vítězstvím nebo kompromisem, jako je tomu v případě přímých střetů mezi námořními mocnostmi nebo mezi kontinentálními zeměmi. Geopolitické faktory sami o sobě mohly být dostatečnými důvody pro vypuknutí konfliktu mezi dvěma největšími poválečnými mocnostmi. Aby to však bylo zkomplikováno, Amerika a Sovětský svaz se od sebe zásadně lišily, mnohem více než jakýkoliv rival, který jim v historii předcházel. Mezeru mezi nimi lze určit pomocí 10 znaků. 1. Podle imperativů jejich příslušné geopolitické pozice, jak bylo právě zmíněno. 2. Podle historické zkušenosti, která formovala politické podvědomí každé země. Spojené státy byly otevřenou, volně se rozšiřující společností dobrovolných přistěhovalců, kteří nezdíleli společnou minulost, ale hledali společnou budoucnost. Sovětský svaz byl společností vždy podřízenou státu, jím přísně regulovanou a rozšiřující se prostřednictvím výbojů a trestaneckých osad organizovaných z centra. 3. Podle filozofických hodnot, které buď tvoří národní světonázor, nebo jsou legitimizovány prostřednictvím ideologie. Spojené státy přikládají nejvyšší hodnotu jednotlivci, jak je zakotveno v listině práv. Sovětský svaz legitimizoval teorii a praxi podřízení jednotlivce státu. 4. Politickou organizací a politickou kulturou, které určují, jak jsou rozhodnutí diskutována, přijímána a revidována. Spojené státy mají systém otevřené politické soutěže, posílený nezávislými médii a vyjádřený tajným hlasováním, svobodnými volbami a záměrným rozdělením moci mezi výkonnou, zákonodárnou a soudní složkou. V Sovětském svazu jsou všechny tyto formy moci monopolizovány v rukou uzavřeného a uspořádaného vedení, které se samovolně vybírá a udržuje tím, že zcela cenzuruje média a zdůrazňuje propracovanou politickou a ideologickou indoktrinaci lidí. 5. Podle vztahu duchovního a politického, který pomáhá určovat vnitřní obsah lidské osobnosti. Ve Spojených státech jsou církev a stát záměrně odděleny, aby maximalizovali náboženskou svobodu a minimalizovali duchovní roli státu. V Sovětském svazu je církev podřízena státu nikoli za účelem oficiálního zachování náboženských hodnot, ale za účelem vštěpování státem podporovaného ateismu a striktního omezení náboženské činnosti. 6. O hospodářské organizaci. Spojené státy mají systém, který, i když je nedokonalý, poskytuje ekonomické příležitosti a podporuje individuální iniciativu, soukromé vlastnictví, riskování a honbu za ziskem. A tento systém poskytl většině Američanů vysokou životní úroveň. V Sovětském svazu je veškerá ekonomická aktivita řízena politickým vedením s centralizací hlavních výrobních prostředků v rukou státu a záměrným omezováním svobodné iniciativy a soukromého vlastnictví, ke kterému dochází v prostředí neustálé ekonomické deprivace a relativní zaostalost. 7. Podle způsobu života, který vyjadřuje touhu jedince uspokojit své potřeby. Spojené státy jsou neustále se měnící, spotřebitelsky orientovaná, vysoce mobilní společnost s poněkud primitivní masovou kulturou, která podléhá různým zvratům a často i jemným vlivům. Má sklony k nečekaným změnám nálad se zjevně nedostatečně vyvinutým smyslem pro občanskou povinnost. To brání státu v tom, aby oficiálně kladl na jednotlivce příliš mnoho požadavků, jak ilustruje chybějící povinná vojenská služba ve Spojených státech.
Sovětský svaz prosazuje přísnější, omezenější a kontrolovanější existenci lidí v kultuře vnucené shůry, před kterou se sovětští občané uchylují do hlubších a možná užších rodinných přátelství než v Americe. Na životy všech sovětských občanů však silně zasahují požadavky oficiálního socialistického vlastenectví a také militarizace školství, prováděná již v jeho počátečních fázích. 8. Podle vnější ideologické atraktivity obou systémů, která určuje postoj k nim ve zbytku světa. Ve Spojených státech existuje společnost, která ovlivňuje svět prostřednictvím komunikace a médií, zejména amerikanizací kultury mládeže a vytvářením přehnaného, Dallasem inspirovaného vnímání Ameriky. Sovětský svaz je atraktivní pro chudé země, které v něm vidí příklad údajně spravedlivého sociálního rozvoje. Představuje se jako předvoj světové revoluce, i když se tento obraz stává čím dál matnějším, jak se svět přesvědčuje o stagnaci, ekonomické neefektivitě a politické byrokratizaci sovětské společnosti. 9. Podle historických cyklů, kterými tyto velké země prošly na cestě svého rozvoje, dosáhly svého nejvyššího bodu a poklesu vitality a moci. Spojené státy jsou bez pochyby na svém vrcholu. A ačkoliv někteří věří, že tato etapa je za námi, Spojené státy jsou stále první mocností na světě. Sovětský svaz dnes, stejně jako v celé své historii, nadále usiluje o to, aby se stal třetím Římem a proto může mít větší zájem na dosažení nadvlády a ochotnější než jeho rival přinést potřebné oběti, aby jí dosáhl. 10. Podle obsahu pojmu historické vítězství, který nepřímo ovlivňuje stanovení bezprostředních cílů. Spojené státy polovičatě vyjadřují svou touhu po světovém míru a globální demokracii, stejně jako svou vlasteneckou a nepochybně prospěšnou tendenci spojovat tento stav mezinárodních záležitostí s pokračující americkou nadřazeností. Sovětský svaz se koncentrovaněji snaží předběhnout Ameriku, stát se hlavou společenství stále podobnějších socialistických států a zaujmout dominantní postavení na euroasijském kontinentu, odkud by byl vliv jeho nepřítele zcela eliminován. Historie nezná žádné soupeření mezi dvěma tak odlišnými mocnostmi. Takové kontrasty se neobjevily ani ve válce s nacistickým Německem. Ještě nikdy se však ke konfliktu tohoto druhu nepřistupovalo tak opatrně. V průběhu historie vedly konflikty tohoto rozsahu, zvláště když byly zesíleny rozdíly v systémech, k válce. I když vezmeme v úvahu, že konflikty mezi námořními a kontinentálními mocnostmi jsou obvykle vleklé, měly by Spojené státy a Sovětský svaz podle všech předchozích měřítek mezi sebou válčit více než jednou. Obezřetnost však zvítězila. Nejblíže k nepřímé účasti ve válce měli v Koreji. Tato mimořádná zdrženlivost vyplývá přímo z ničivé síly jaderných zbraní, které mají obě strany. Bere tradiční výhody plynoucí z vojenského vítězství. Tento nový faktor ve vztazích podporuje zdrženlivost, ale také udržuje rivalitu. Nepřátelství se mísí s pocitem extrémní nejistoty. Každá strana musí udělat vše proto, aby zabránila té druhé v dosažení rozhodující vojenské převahy, protože v jaderném věku není čas na obnovu a nápravu ztrát po vypuknutí války. Jaderné zbraně zmírnily zápal boje, ale zvýšily jeho historické trvání a intenzitu. Imperiální rivalita, americko-sovětská rivalita není jen bojem mezi dvěma zeměmi. Toto je boj mezi dvěma říšemi. Obě strany získaly imperiální kvality ještě před jejich střetem po druhé světové válce. Střet však posílil strategický význam jejich inherentních imperiálních výhod a urychlil jejich vývoj tímto směrem. Někdo by mohl říci, že takový pohled se rovná tvrzení, že mezi Sovětským svazem a Spojenými státy existuje nějaká morální rovnost. Takhle otázku nepokládám. Termín říše, jako morálně neutrální termín, používám k charakteristice hierarchického systému politických vztahů řízených z jednoho centra. Morálka takové říše je dána tím, jak a k jakým účelům je imperiální moc využívána a mírou souhlasu těch, na které se vztahuje. Právě zde se nejzřetelněji projevují rozdíly mezi americkým a sovětským imperiálním systémem. Moskevská říše má tři vrstvy. Za prvé je tu Velká ruská říše. Pod vládou 135 milionů Velkorusů je přibližně 140 milionů příslušníků různých neruských národností, včetně přibližně 50 milionů muslimů ve střední Asii a 50 milionů Ukrajinců. Za druhé je tu Sovětské impérium. Moskva vykonává kontrolu nad svými satelitními zeměmi, které jsou domovem asi 120 milionů východoevropanů, 15 milionů Afghánců a 2 milionů Mongolů. Za třetí bychom měli jmenovat Moskevské komunistické impérium, které zahrnuje jeho imperiální klientelu. Kubu, Nikaragu, Vietnam, Angolu, Etiopii, Jižní Jemen a Severní Koreu. Tyto země jsou závislé na Moskvě z hlediska politického vedení, vojenské podpory a ekonomické pomoci.
Jejich populace je přibližně 130 milionů lidí. 135 milionů Velkorusů tak vykonává politickou kontrolu nad imperiálním systémem, který, včetně nich samotných, dohromady zahrnuje asi 545 milionů lidí žijících na euroasijském kontinentu a v zámořských územích. V zásadě však tato říše zahrnuje země, jejichž hranice se navzájem dotýkají a je plodem dlouhé a brutální historické expanze. Charakteristickým rysem ruského imperiálního systému je skutečně spojení mezi militaristickou organizací ruské společnosti a touhou po územním přírůstku diktovaném instinktem přežití. To bylo opakovaně zaznamenáno ruskými historiky a historiky jiných zemí. Od nepaměti nacházela ruská společnost politické vyjádření prostřednictvím státu, který byl mobilizován a přísně regulován na vojenském základě a jehož bezpečnost sloužila jako hlavní organizační stimul. Absence jasně definovaných státních hranic učinila z územní expanze zřejmý způsob zajištění bezpečnosti a tato expanze vyvolala nové konflikty, nové hrozby a následně i nové expanzivní aspirace. Byl uveden do pohybu neúprosný historický cyklus. Nedostatek spolehlivého zabezpečení vedl k expanzionismu. Expanze vytvořila nedostatek spolehlivého zabezpečení, což zase podpořilo politiku další expanze. Ruské dějiny jsou proto dějinami nepřetržité územní expanze. Expanze ze severovýchodních plání a lesů Pižmové pokračovala, téměř nepřetržitě, po více než 300 let. Část toho byl postup na západ proti hlavním soupeřícím mocnostem, což mělo za následek, že Švédsko bylo nakonec vytlačeno z východního pobřeží Baltského moře a Polsko-Litevská republika byla rozdělena. Expanze se také projevila vytrvalým postupem na jih, který vyvrcholil po sérii porážek Osmanské říši podrobením ukrajinských kozáků a krymských Tatarů, jakož i pohlcením několika národů Kavkazu a muslimské střední Asie. Ve stejné době probíhal nepřetržitý proud osadníků, exulantů a vojenských výprav na východ podél hranice Čínské říše a na Kamčatku. Co do velikosti a trvání je tato územní expanze nepochybně jedním z nejambicióznějších a nejneúnavnějších imperiálních snah, jaké kdy historie poznala. Téměř dvě století Moskva každoročně anektovala území rovné Holandsku nebo státu Vermont. Rusům se tak podařilo ovládnout největší část světových nemovitostí. Dělají to tak, že poměrně hustě zalidňují vnitrozemí, rozsáhlé území známé jako Evropské Rusko a usazují se v menších, ale politicky významných počtech na strategicky důležitých koloniálních základnách v oblasti Baltského moře, včetně Kaliningradu, v částech Běloruska, východní Ukrajiny, na severovýchodním pobřeží Černého moře, v rozsáhlých oblastech Kazachstánu a podél dlouhého bezpečnostního pásu vedoucího podél transsibiřské magistrály až na sovětský Dálný východ. Díky tomu je rozlehlá neobydlená Sibiř účinně izolována od okolního světa a je k dispozici pro postupnou kolonizaci. Během druhé světové války a po ní se dominance Moskvy rozšířila téměř do celé východní Evropy. To se také stalo především kvůli vojenskému převzetí, podpořené ideologickou transformací předmětných zemí. Jménem Moskvy začali moc vykonávat místní na ní závislí komunističtí funkcionáři, kteří se postupně stále více zajímali o udržení svých pozic a privilegií. Toto společenství bylo stmeleno Varšavskou smlouvou a posíleno vytvořením hospodářské organizace Rady vzájemné hospodářské pomoci, která počátkem 80 let stal se stále více využíván Moskvou pro užší ekonomickou integraci východní Evropy se Sovětským svazem. Ruský imperiální systém s jeho přetrváváním elitní moci, strategických sídel a národní podřízenosti se tak vyvinul velmi odlišně od ostatních nedávných impérií. Námořní expanze do odlehlých území, kde by se objevovala malá sídla, nebyla v tomto případě využita. Vše šlo pro Rusko přirozenější cestou. Byl to proces nepřetržitého pronikání na sousední území, vyvolaný prastarým instinktem přežití, který diktoval potřebu získat další půdu. Nedostatek spolehlivého zabezpečení byl přeložen do jazyka neustálé expanze. Výsledkem je, že Rusko v průběhu historie nebylo ani tak obětí časté agrese, jako spíše neustálým agresorem, který útočil z centra jedním nebo druhým směrem, když se naskytla příležitost. Jakýkoliv seznam aktů agrese spáchaných proti Rusku za poslední dvě století převyšuje seznam expanzivních akcí, které Rusko podniklo proti svým sousedům. O dravosti velkoruského imperialismu nelze pochybovat. Notoricky známý pocit neustálého nebezpečí je Rusům skutečně vlastní, ale ne proto, že Rusko bylo příliš často obětí agrese, ale proto, že jeho organicky inherentní expanze tlačila a vedla k územním akvizicím, což přirozeně vyvolalo odpor. Dva autoři se k tomuto problému vyjádřili velmi přesvědčivě. Richard Pipes ve své knize Survival is not enough 1984 píše:
Samozřejmě, i těm, kteří to nechápou, by selský rozum mohl říci, že země, která je neustálým cílem agrese, se nemůže stát největší na světě, pokud jde o její území, stejně jako se nemůže stát člověk, který je stále znovu okrádán, zbohatnout. V 90 letech v minulém století ruský generální štáb provedl podrobnou studii o historii účasti Ruska ve válkách od založení státu. Ve svazku obsahujícím shrnutí tohoto výzkumu vydavatel informoval čtenáře, že mohou být hrdí na vojenské úspěchy své země a s důvěrou hledět do budoucnosti. Mezi roky 1700 a 1870 Rusko bojovalo 106 let a zúčastnilo se 38 vojenských kampaní, z nichž 36 bylo útočných a pouze 2 obrané. Kniha Arona Vildavského Beyond Containment 1983 cituje Maxe Singera. Sovětský svaz by se dal nejlépe popsat jako nenasytně defenzivní. Existují lidé, kteří nebezdůvodně tvrdí, že Sovětský svaz je oddán útočné politice, i když pravděpodobně velmi opatrné a trpělivé, kvůli své ideologii nebo touze rozšířit impérium pod svou kontrolou. Protože však sovětská politika a její nebezpečí pro nás zůstávají v podstatě stejné, ať už je SSR motivován obrannými nebo útočnými úvahami, nevidím důvod trvat na tom, že tyto úvahy jsou útočné. Možná je to tak, ale není to pro nás o nic jednodušší, když tomu tak není. Nespokojenost s imaginárními obrannými požadavky nepřináší úlevu, považujeme-li Sovětský svaz za obrannou mocnost. Tato nespokojenost pramení z toho, že nemůže spolehlivě zaručit dosažení svého hlavního cíle, zachování impéria, dokud jsme silní. Proto nemůže cítit uspokojení, dokud jsme schopni odolávat jeho požadavkům. Kromě toho nevyhnutelným důsledkem neutuchající územní expanze byl vznik imperiálního vědomí mezi velkoruským lidem. Pojem imperiální vědomí může být obtížné definovat, ale obtížnost vyjádření myšlenky jej neodstraňuje z agendy. Ve způsobu, jakým Rusové trvají na tom, aby se vykreslovali jako velký bratr svých poddaných národů, je něco nápadně imperiálního. Císařská pozice se projevuje i ve spontánním rozhodnutí postavit gigantické katedrály Ruské pravoslavné církve v samém centru hlavních měst zemí, které se dostaly pod jejich nadvládu, jako se to stalo v 19. století v Helsinkách a Varšavě. Není pouhou náhodou, že místo Varšavské katedrály, kterou v roce 1919 vyhodili do vzduchu nově nezávislí Poláci, Moskva o 30 let později postavila Palác kultury, který zvěčňuje Stalina. Mezi Velkorusy je hluboce zakořeněný pocit, že Moskva by měla zachovat neruské národy Sovětského svazu a východní Evropy jako zvláštní doménu matky Rusy. Pro analýzu imperiálních a hierarchických vztahů z první ruky je třeba si přečíst zprávu bývalého polského velvyslance ve Washingtonu Romualda Spasovského, který rezignoval po vyhlášení staného práva v prosinci 1981. Velkoruské imperiální vědomí je komplexním prolínáním náboženského mesianismu, který po dlouhou dobu spojoval Moskvu s Třetím Římem, nacionalistickými pudy přežití a uchování moci a mnohem pozdějším ideologickým impulsem univerzalistického typu. Součástí tohoto vědomí je i pocit neustálého nebezpečí zrozeného z územní expanze a jeho paranoidní postoj k vnějšímu světu byl umocněn komunistickou posedlostí vidět všude vnitřní a vnější nepřátele. Na rozdíl od amerického pohledu, který považuje diverzitu za normální, je ideologická složka sovětského vidění světa založena na myšlence, že lidstvo jako celek se řídí určitými železnými zákony historie, které byly schopni správně dešifrovat pouze sovětští vůdci. Doktrinární sebespravedlnost tak nutí sovětské vůdce považovat všechny země, které nesdílejí jejich světonázor, a zejména Ameriku, za zásadně nepřátelské vůči sobě samým. Stručně řečeno, z americké perspektivy jsou rozdíly normální. Podle Ruska jsou to příznaky konfliktu. V moderní době tato složitá síť pobídek pomáhá vytvářet a udržovat zahraničně politické krédo, v němž se hlavní hybnou silou stala touha po světové nadvládě, měřená po desetiletí rivalitou se Spojenými státy. Pokračování inherentní územní expanze Ruska a sovětské komunistické ideologie, která je historickým nástupcem koncepce Třetího Říma, by nevyhnutelně vedlo ke střetu s mocí, která mezitím pronikla do zámoří, aby zadržela Moskvu na západním a východním konci, euroasijský kontinent. A tato zaoceánská mocnost měla v mnoha ohledech také imperiální charakter. Americká expanze byla zpočátku velmi podobná expanzi ruské. To se primárně týkalo dobytí území, která dříve patřila Mexiku, Spojenými státy v 19. století. Na druhé straně americká expanze, zejména v období doktríny osudu na přelomu tohoto století, odrážela oceánský charakter americké moci.
prostřednictvím námořní síly Spojené státy rozšířily svou politickou dominanci na Kubu a do Karibiku, do Střední Ameriky a mimo Havajské ostrovy téměř k asijskému pobřeží díky vojenské akvizici Filipínských ostrovů. Takový zjevný imperialismus byl ideologicky ospravedlněn demokratickým univerzalismem. Současně byla využita atraktivita Ameriky jako svobodné a relativně bohaté země. Americký imperiální systém se plně rozvinul až po druhé světové válce. Jeho vznik byl z velké části náhodný. Spojené státy vyvázly bez úhony z druhé světové války a byly vedoucí světovou mocností s hrubým národním produktem, který představoval více než polovinu výkonu světové ekonomiky. Tato situace ve skutečnosti proměnila Spojené státy v impérium. Z důvodů mezinárodního i domácího charakteru nemohly být Spojené státy nadále lhostejné k událostem, které se odehrávají v podstatě v jakémkoliv regionu světa. Politické a vojenské vazby, o nichž by se dalo říci, že legitimizují imperiální status USA, se vytvořily v důsledku vzniku studené války. Původní záměr stáhnout se ze západní Evropy byl opuštěn v důsledku rostoucí hrozby ze strany Sovětského svazu. Zúžený perimetr americké bezpečnosti na Dálném východě musel být po vypuknutí korejské války přehodnocen. Spojené státy opustily pozdější strategii ochrany amerických zájmů v Jižní Asii s pomocí zemí v tomto regionu v důsledku vnitřního kolapsu Iránu a sovětské invaze do Afghánistánu. Stejně jako Sovětský svaz i Spojené státy čelili geopolitickým imperativům. Kdo ovládá Eurasii, zaujímá dominantní postavení na země kouli. Pokud by Sovětský svaz dobil okrajové oblasti tohoto kontinentu, západní Evropu, Dálný východ a Jižní Asii, nejenže by získal kontrolu nad obrovskými lidskými, ekonomickými a vojenskými zdroji, ale také by dosáhl geostrategických přístupů k západní polokouli, Atlantiku a Tichém oceánu. Geostrategické hranice nejsou takto označeny náhodou. Vůdci Kremlu jsou nuceni považovat americkou přítomnost v Eurasii za hlavní překážku k dosažení svých geopolitických aspirací. Stejně tak by Spojené státy měly pohlížet na svou transoceánskou pozici jako na obranu v první linii, která eliminuje potřebu organizovat obranu Severní Ameriky. Ačkoliv Spojené státy převzaly imperiální roli s určitou neochotou a aniž by se považovaly za imperiální mocnost, jejich zahraniční politické debaty se dnes soustředí na to, jak nejlépe bránit a spravovat imperiální majetek. A na obou stranách politického spektra se přijímají imperiální argumenty. Nejzřetelněji se to ukázalo v debatách o politice USA ve třetím světě, zejména vůči státům, jako je Irán za Šáha nebo Filipíny za Ferdinanda Marcose. Tento druh scénáře se často opakuje. Americká ekonomická a vojenská pomoc je posílána do strategicky důležitých prozápadních zemí třetího světa. Jeden z nich má autoritářskou vládu, která je pod útokem vnitřních sil nepřátelských vůči Spojeným státům. Pravice tvrdí, že národní zájem vyžaduje, aby si Spojené státy udržely u moci přátelský režim. Levice tvrdí, že Spojené státy by měly využít pákového efektu existujících programů pomoci k tomu, aby přinutili vládu k reformě nebo dokonce k rezignaci. V prvním případě by moc a vliv USA měly být využity k posílení amerických pozic a ve druhém k vyvolání vnitřních změn v suverénním státě. Obě strany se však shodují, že Spojené státy mají právo využít svou moc k ovlivňování vnitřních záležitostí jiné země. Na rozdíl od sovětského nemá americké impérium společné hranice, je poměrně nejednotné a je udržováno prostřednictvím nepřímých vazeb. I když je imperiální systém ovládaný USA rámován smluvními závazky, které účinně definují status západní Evropy, Japonska a Jižní Koreje jako amerických protektorátů, je mnohem více sítí sdílených zájmů a neformálních etnických a obchodních vazeb. Americký sklon k demokratickému rozhodování na základě konsensu oslabuje její politickou, ekonomickou a vojenskou dominanci. Nejdůležitějšími spojenci pod ochranou USA jsou západní Evropa, Kanada, Japonsko a Jižní Korea. Ale Amerika má také závislou klientelu na Blízkém východě, Izrael a Egypt, jihozápadní Asii, Pákistán a jihovýchodní Asii, Thajsko a Filipíny. Císařský systém jako celek pokrývá více než 780 milionů lidí ve srovnání s populací sovětského impéria 545 milionů, ale postrádá ideologickou jednotu, politickou centralizaci a územní celistvost svého sovětského rivala. Proto není tak snadné přesně definovat hranice amerického impéria. Zpočátku byly oba imperiální systémy společenství dvou zemí. Anglo-americké společenství, zosobněné Rooseveltem a Churchillem, udělilo v rámci západní aliance preferenční status Velké Británii.
Tento zvláštní vztah umožnil britským vůdcům uplatňovat bezprecedentní vliv na Washington, což se velmi jasně projevilo v moderující roli, kterou hrál Londýn vůči Londýnu, viz Washington během korejské války. Komunistická Čína byla také nějakou dobu mladším partnerem v obřím čínsko-sovětském bloku. Záleželo na sovětské pomoci, ale v žádném případě nebylo podřízeno Sovětskému svazu. Mao Tse-tung byl ve svém uctivém postoji ke Stalinovi docela zdrženlivý. Na rozdíl od Velké Británie, jejíž moc byla na ústupu a jejíž zvláštní postavení bylo postupně narušováno, však Čína byla na vzestupu, což nakonec vedlo k rozhodujícímu rozchodu s Kremlem. Nesporné vedení v nyní čistě sovětském impériu tak pro Moskvu znamenalo vysokou geopolitickou cenu. Amerika vděčí za flexibilitu svého imperiálního systému vnějším a vnitřním vlivům. V zahraničně politické sféře byla defenzíva tím faktorem, který dal směr počátečním americkým bezpečnostním vazbám se západní Evropou a Dálným východem, stejně jako širokým plánům na ekonomickou rekonstrukci válkou zničených protektorátů, které brzy následovaly. Vnitřním faktorem se ukázalo být pestré etnické složení samotné americké společnosti. Na rozdíl od Sovětského svazu, kde jsou četné národnosti podřízeny dominantnímu národu, což může nakonec způsobit nebezpečnou vnitřní explozi, inherentní etnická rozmanitost Ameriky vedla k obrácené kulturní exploze, která postihla země, z nichž mnoho Američanů pochází. Tento vliv přesahuje zřejmé souvislosti s Anglií. Americká hluboce zakořeněná popularita v mnoha zemích, jako je Itálie, Irsko a Polsko, lze přímo připsat vlivu, který na obyvatele těchto zemí mají miliony jejich příbuzných, kteří se stali Američany. To zvyšuje pozitivní a atraktivní vliv amerického způsobu života a vytváří politické sympatie, které dále posilují oficiální vazby. Také to Spojeným státům umožňuje záměrněji rozvinout takovou výhodu využíváním Američanů s příbuznými v zahraničí na diplomatických a obchodních místech. S rostoucím počtem asijských Američanů se podobný proces začíná rozvíjet i ve vztazích s Koreou, Japonskem, Čínou, Indií a jihovýchodní Asií. A konečně, politická pouta amerického imperiálního systému jsou posílena dynamickou a výjimečně kreativní povahou socioekonomických změn probíhajících v Americe. Jsou modely politického a ekonomického rozvoje a usnadňují dobrovolný příliv stovek tisíc zahraničních studentů do Ameriky. To vše vytváří síť vztahů přinejmenším stejně důležitých jako počáteční expanze americké vojenské moci do zámoří. V důsledku těchto faktorů, ale zejména transoceánské povahy americké moci, se země závislé na Spojených státech upřímně považují za jejich skutečné spojence a ve skutečnosti jimi jsou. V tomto případě by neměla být ignorována existence politických rozdílů a ekonomických konfliktů se Spojenými státy, ale k těmto rozdílům dochází v rámci převahy společných zájmů, kdy geografická vzdálenost vytváří politickou přitažlivost. Soused mého souseda je můj přítel, ale ne můj soused. Holistická teritoriální povaha sovětského impéria naopak znamenala, že sousední země považovaly Moskvu za neodmyslitelně nepřátelskou a dominantní sílu. Proto i její oficiální spojenci často vyjadřují nespokojenost a jsou v mnoha ohledech potenciálně nespolehliví. Komunistická Čína a Jugoslávie, obě geograficky blízké Sovětskému svazu, se rozešly s Kremlem. Rozkol s Jugoslávií vytvořil pro východní Evropu nebezpečný precedens a rozchod s Čínou poškodil zejména Sovětský svaz, který usiloval o nadvládu na kontinentu. Není divu, že mezi nejupřímnější přátelé Moskvy patří tak geograficky vzdálené země jako Kuba a Vietnam. Imperiální konflikt mezi Washingtonem a Moskvou jasně ukazuje hluboké rozdíly v jejich přístupu k řešení široké škály mezinárodních problémů. Umožňuje nám také porozumět tomu, co by světu předznamenal historický úspěch jedné či druhé strany. Globální rivalita střet mezi Amerikou a Ruskem je nyní globálního rozsahu. Zpočátku tomu tak však nebylo. Studená válka začala jako soutěž mezi námořními a kontinentálními mocnostmi o kontrolu nad tím, co zbylo z Evropy. Sovětská strana jasně očekávala, že Spojené státy v poválečném období stáhnou svá vojska z Evropy. To v nemalé míře pramenilo z pevného slibu, který dal prezident Roosevelt Stalinovi. Vzhledem k tomu, že všechny hlavní evropské mocnosti byly válkou poraženy nebo vyčerpány, měla by přítomnost Rudé armády v srdci Evropy rozhodující geopolitické důsledky. Pokud by Amerika opustila Evropu, západoevropské země by se musely podřídit požadavkům Moskvy. Amerika však rychle dospěla k závěru, že nemůže opustit západní Evropu. Spojené státy byly s těmito zeměmi spojeny Atlantským oceánem a byly kulturně a politicky součástí jediné komunity.
jak se Amerika stále více zapojovala do evropských záležitostí, ona i Rusko dospěly k paradoxnímu závěru, že ani jedna země nedosáhne svých cílů, pokud se nebudou snažit být si navzájem trochu podobné. Amerika se potřebovala stát územní mocností. Dosáhla toho vytvořením transkontinentální aliance, rozmístěním velkých amerických pozemních sil v Evropě a jejich podporou námořní a leteckou silou a jadernou zárukou. Jaderná hrozba kompenzovala v prvních letech komparativní slabost amerických konvenčních sil v Evropě. Naproti tomu Sovětský svaz, omezený svou silou v Evropě a zprvu zastrašený americkým jaderným monopolem, musel nejen získat jaderné zbraně, ale také zvýšit svou námořní sílu, což by mu umožnilo vymanit se ze sevření vytvořeného zadržování Spojených států v Evropě. Dokonce 50 let Sovětskému svazu se podařilo oba problémy vyřešit. Jak zvyšovala svou moc, začala ignorovat politiku zadržování a rozšiřovala svou politickou, ideologickou a vojenskou přítomnost do regionů daleko od Evropy. Zajistil si dlouhodobou přítomnost na Kubě a v Indočíně a vytvořil dočasná předmostí v Indonésii, Africe a na Středním východě. V 70 letech zahájil geopolitickou ofenzivu proti třetímu světu, rozšířil svůj vliv na jižní Vietnam, Kambodžu, Kampuchea, Laos, Etiopii, jižní Jemen, Angolu, Mosambik, Afghánistán a Nikaraguu a zvýšil svou přítomnost v řadě dalších zemí. V 80 letech sovětská vojenská přítomnost se začala šířit do celého světa, i když Sovětský svaz zůstal především kontinentální mocností. V současnosti jsou prosovětské režimy roztroušeny po celém světě. Globální konfrontace mezi Amerikou a Ruskem je nový fenomén. Nikdy předtím se dvě mocnosti nesoupeřily na tak široké frontě. Navíc nikdy předtím neposkytlo oslabení moci jedné z hlavních soupeřících mocností té druhé významnou globální výhodu. Ani druhá světová válka, která vedla ke vzniku americko-sovětského duopolu, nemohla mít tak jednostranný výsledek. Německo-japonské vítězství by vedlo k rozdělení světové kořisti, ačkoliv západní polokoule by alespoň na nějakou dobu zůstala převážně mimo přímou německo-japonskou hegemonii. Předchozí velká historická rivalita byla ještě více regionálně omezená. První světová válka byla především evropskou válkou, kterou vedly spojenecké mocnosti, aby zabránili Německu ovládnout kontinent. K jejímu výsledku rozhodujícím způsobem přispěly dvě nekontinentální námořní mocnosti, Velká Británie a Spojené státy, ale důsledky války byly z velké části omezeny na Evropu. Stejně tak války vedené Napoleonem zahrnovaly pokus o vytvoření kontinentálního systému, který by napadl Velkou Británii a právě neúspěch tohoto pokusu zajistil Londýnu jeho dominantní postavení ve světě. Ale ani to nebyla v žádném případě efektivní globální převaha. Většina Evropy a velké oblasti Asie a západní polokoule zůstaly mimo britský vliv. Globální rozsah moderního soupeření pramení nejen z bezprecedentního střetu mezi zaoceánskými a transkontinentálními mocnostmi, z nichž každá se opírá o svůj vlastní imperiální systém, ale také z vylepšení zbraní a masové komunikace. Moderní zbraně, pokud jde o dosah i ničivou sílu, dávají podstatu konceptu skutečně globální války a dávají skutečný význam hrozbě univerzálního vyhlazení. Nedílnou součástí boje o nadvládu ve světě je nyní také boje o kontrolu nad vesmírem, nebo v každém případě o zabránění rivalovi získat monopol v této oblasti. Kombinace masové komunikace s univerzální gramotností zároveň činí politicko-ideologické soupeření geograficky neomezeným. Každý kontinent je vystaven protichůdným zprávám a konkurenčním sociálním modelům. Americké a sovětské koncepce budoucnosti a hluboce odlišné filozofické hodnocení lidského stavu jsou ve většině případů středem diskusí a polemik probíhajících po celém světě. Všechny výše uvedené faktory přispívají k transformaci americko-sovětského konfliktu ve vleklé historické soupeření o opotřebování. V průběhu tohoto soupeření je třeba očekávat periodické změny v diplomatické atmosféře. Možná detente 70 let bude koncem 80 let oživen v nové podobě. Taktické kompromisy, ke kterým čas od času dochází, však nemohou zastřít neustálou konfrontaci, která je základem vztahu mezi oběma zeměmi. Konflikt, generovaný geopolitickou realitou a zhoršený rozdíly v ideologiích a systémech, bude i nadále leitmotivem těchto vztahů. Ale poprvé v historii je obezřetnost, vyvolaná pouhou ničivou silou jaderných zbraní, velkým přínosem pro dlouhodobou strategii globální konkurence, o které také poprvé v historii pravděpodobně nerozhodnou přímé ozbrojený konflikt. Kapitola i boje o Eurasii, přestože americko-sovětské soupeření je globálního rozsahu, jeho hlavním zaměřením je Eurasie. Tento kontinent je geostrategickým ohniskem soupeření a geopolitickou cenou za vítězství.
Boj o Eurasii má mnohostranný charakter a je veden na třech hlavních strategických frontách, na extrémním západě, na Dálném východě a na jihozápadě. Pro Spojené státy je zabránění sovětské nadvládě nad Eurasií nezbytnou podmínkou pro dosažení přijatelného výsledku konfrontace. Pro Sovětský svaz zůstává vytlačení Ameriky z Eurasie prostřednictvím politických a vojenských akcí na všech třech hlavních frontách zásadní pro dosažení rozhodujícího úspěchu v historickém konfliktu. Boj na těchto třech frontách zahrnuje především politickou soutěž podporovanou vojenskou silou. Na každé z front však v různých dobách dochází k přímé zkoušce vůle tváří v tvář použití síly nebo hrozbě jejího použití. V boji o hlavní kontinent zeměkoule se tak politická vůle a vojenská moc prolínají. Rusko a Eurasie zabránit vstupu jakékoliv vlivné vnější síly do Eurasie a podmanit si všechny ostatní kontinentální mocnosti je pro Rusko nejen geopolitickým cílem, ale také výrazem historických ambicí. Geografická situace Ruska je paradoxní. Velké ruské impérium jasně vojensky dominuje obrovskému kontinentu, který obsahuje většinu světové populace, má největší území a bohatství a zaujímá centrální strategickou pozici ve vztahu k ostatním kontinentům. Zároveň, jak ukazuje mapa, Rusko je objektem zvláštního druhu izolace a dokonce i obklíčení. Navzdory obrovské kontinentální velikosti země, která svou rozlohou daleko převyšuje jakýkoliv jiný stát na zeměkouli, je Rusko ve skutečnosti uzavřeno pevninou. Nemá žádné skutečně otevřené východisko do světa. Západní Evropa na jednom konci kontinentu fakticky blokuje přístup Ruska do Středozemního moře a Atlantského oceánu. Přístup Ruska k Atlantiku a dále je omezen takovými strategickými překážkami, jako je průliv Dardanely, který se nachází mezi Černým a Středozemním mořem, průlivy Kattegat a Skagerrak spojující Baltské a Severní moře a také průliv mezi Norskem a Špicberkami, přes který v každém případě existuje cesta ze sovětských přístavů, nucená zůstat v zimě nečinná. Na jihu je přístup do Perského zálivu a Indického oceánu blokován řadou států, od Turecka včetně Iránu, Pákistánu, Indie a konče Čínou. Hranice s Čínou představuje hranici sovětského impéria na Dálném východě, přičemž Jižní Korea a ostrovní Japonsko jsou posledními zbývajícími základnami. V této oblasti je Sovětský svaz také účinně blokován. Přístup do Tichého oceánu je omezen na úzký pruh sovětského Dálného východu, přičemž výstup z přístavu Vladivostok je omezen strategicky důležitým průlivem Tsushima vedoucím z Japonského moře. Nakonec je východ na sever téměř trvale blokován ledovou bariérou, což znemožňuje navigaci. Státníci carského Ruska a Sovětského svazu mají tento společný rys. Oba se neustálou expanzí usilovně snažili dosáhnout určitých klíčových strategických cílů, které měly rozhodujícím způsobem změnit geografickou polohu jejich země a zajistit si tak nadvládu nad kontinentem. Není to důsledek spekulací nebo podezřívavého postoje k Rusku, ale historický fakt. Již před první světovou válkou se Rusko snažilo prostřednictvím expanze na Dálném východě vnutit Číně smlouvy, které by jí poskytly účinnou kontrolu nad Mandžuskem a díky držení Port Arthuru o přístup ke Žlutému moři. Ruská porážka v rusko-japonské válce roku 1905 tyto snahy dočasně zpomalila a vedla také ke ztrátě jižní části strategicky důležitého ostrova Sachalin, která připadla Japonsku. V důsledku toho se bariéra bránící Rusku v přístupu do Tichého oceánu ještě zesílila. Stejně tak Rusko před a během první světové války neustále vyjadřovalo přání získat přímý přístup ke Středozemnímu moři. Dlouhý boj Moskvy s Osmanskou říší dokonce vedl ke krátkému střetu během Krymské války 1853-1856 s francouzsko-britskou koalicí, která se snažila zabránit Rusku ve vstupu do Středozemního moře. Stejný cíl byl jasně definován krátce po vypuknutí první světové války v oficiálním vojenském programu carismu. V dokumentu připraveném jedním z výborů carské rady ministrů byl druhý nejdůležitější cíl Ruska formulován poměrně stručně. 2. Realizace ruských historických úkolů v Černém moři anexi Konstantinopole, Konstantinopole a Tureckého průlivu. Tentýž dokument nastínil cíle expanze Ruska na západ. Požadovalo navrácení všech polských zemí v držení Němců do Ruska kontrolovaného Polska a komplikované rozkouskování Německa. To by vedlo k likvidaci nejmocnější kontinentální velmoci v Evropě a předání dominance na kontinentu Rusku. Ve snaze zajistit účast Ruska ve válce s Německem byli vůdci Francie a Anglie nakloněni nárokům Moskvy v Polsku a v dubnu 1915 dokonce souhlasili s ruskou anexí Konstantinopole a tureckých průlivů. Není divu, že Stalin se později domníval, že má všechny důvody klást stejné požadavky.
Pokud by carské Rusko dosáhlo svých cílů, mělo by to dalekosáhlé strategické důsledky, které by částečně předjímaly situaci, která nastala v roce 1945. Sovětští státníci, i když se řídí revoluční doktrínou, nadále sdílejí carské geopolitické aspirace. Na prvním kongresu Kominterny v roce 1920 byla kontrola nad Polskem prohlášena za hlavní strategický cíl, protože poskytla sovětskému Rusku přímé spojení s mocnými revolučními povstáními v Německu, která byla zase vnímána jako součást širšího revolučního hnutí v celé Evropě, svět. Bolševičtí vůdci, kteří se dostali k moci, doufali, že i nepokoje v Asii budou nanejvýš důležité v boji za podkopání nadvlády západních říší ve světě. Leon Trocky, který byl snad nejjasnějším představitelem strategie nového sovětského režimu, v létě 1919 vysvětlil ústřednímu výboru, že agitace v Asii by se měla zintenzivnit, protože mezinárodní situace se zjevně vyvíjí tímto způsobem, že cesta do Paříže a Londýna vede přes města Afghánistán, Panžáb a Bengálsko. V následujících 20 letech nedošlo k sovětské expanzi a velikost bývalé carské říše se dokonce zmenšila. Na západě Moskva ztratila Polsko, Finsko a pobaltské státy. Na jihu se nepodařilo anektovat část severozápadního Iránu. Na Dálném východě ztratila v Číně svá zvláštní privilegia. To však byla pouze oddechovka v historickém vývoji říše. Když druhá světová válka přinesla novou etapu globální nestability, aspirace Moskvy na dosažení širokých strategických cílů byly oživeny s novou silou. Některých cílů bylo dosaženo jednostrannou akcí. V roce 1939 uzavřel Stalin dohodu s Hitlerem o rozdělení Polska. V roce 1940 byla dobyta a anektována východní část Finska a Pobaltské republiky. V prvních poválečných letech Polsko, ČSR, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a východní Německo se proměnily v satelitní země. V roce 1945 byla okupována Severní Korea. Další mimořádně důležité cíle byly stanoveny, ale nebyly realizovány, ačkoliv tato tvrzení opět potvrdila euroasijský rozsah strategického myšlení Moskvy. Zvláště do očí bijící demonstrací sovětských ambicí byla nehorázně upřímná nacisticko-sovětská jednání na konci roku 1940, jejich úplné protokoly byly zachovány v ukořistěných nacistických archivech o společném rozdělení kořisti po očekávaném nacistickém vítězství. V této fázi aktivní nacisticko-sovětské tajné dohody Stalinův ministr zahraničí a Gromykův ideologický mentor Vjačeslav Molotov navštívil 12. listopadu 1940 Berlín na Hitlerovo pozvání, aby projednal podmínky přistoupení Sovětského svazu k tripartitnímu paktu, dříve mezi nacistickým Německem, fašistickou Itálií a císařským Japonskem. Moskva byla informována, že pakt byl namířen výhradně proti americkým válečným štváčům a že jeho účelem bylo zabránit tomu, aby byla Británii poskytnuta americká pomoc. Molotov byl také požádán, aby se podílel na rozdělení zájmů v globálním měřítku mezi čtyři země, které měly z údajné porážky Velké Británie získat nejvíce. Během dlouhých jednání Molotov, který prohlásil, že mluvil jménem Stalina, velmi jasně podpořil Hitlerův názor, že Spojené státy nemají co dělat v Evropě, Africe a Asii. Molotov obecně souhlasil s návrhem na rozdělení britského impéria. Nicméně na prohlášení německé strany o potřebě Ruska mít přirozený přístup k moři na jihu, Molotov odpověděl vyhýbavě a položil nevinnou otázku. Které moře? Zdržel se okamžité a definitivní odpovědi na otázku, jaké by mohly být širší poválečné cíle Sovětského svazu, ale rychle sdělil nacistickým vůdcům sovětský zájem získat volný průchod z Černého a Baltského moře. Sovětské ambice se však brzy staly zcela zjevnými. Nacisté sepsali protokol, ve kterém bylo navrženo rozdělení sfér vlivu jako tajnou přílohu k oficiálnímu oznámení o přistoupení Sovětského svazu k tripartitnímu paktu. V souladu s Hitlerovými poznámkami v Berlíně byla západní polokoule ponechána stranou a navrhované celosvětové vymezení zájmů nacistického Německa, fašistické Itálie, císařského Japonska a sovětského Ruska se týkalo především Eurasie a Afriky. Pro Sovětský svaz navrhl německý návrh následující formulaci. Sovětský svaz prohlašuje, že jeho územní zájmy jsou soustředěny jižně od státního území Sovětského svazu ve směru k Indickému oceánu. Oficiální sovětská odpověď, obdržená o dva týdny později, je docela odhalující. Kreml zdůraznil svou připravenost zúčastnit se čtyřstranného paktu namířeného proti Americe a Anglii a požadoval, aby dohoda zahrnovala německé uznání dominantní role SSR ve Finsku a Bulharsku, vytvoření sovětské základny v Dardanelském průlivu a zrušení japonských privilegií na severním Sachalinu, které vyplynuly z války v roce 1905.
Moskva navíc dvěma poněkud opakujícími se formulacemi požádala, aby německá verze protokolu, která hovořila o hlavních cílech s sržním směrem, byla doplněna o TZV, navíc, že středem a hlavním předmětem zájmu Sovětského svazu je území jižně od Batumu a Baku v obecném směru k Perskému zálivu. Odkaz na tato dvě města jako na specifická geografická místa, nacházející se na Černém a Kaspickém moři, ostře odporoval vágní formulaci, kterou vytvořili Němci. Navrhovaný dodatek ukázal, že sovětští vůdci o problému pečlivě přemýšleli a jsou nyní připraveni ukázat cíle, které definovali. Odkaz na oblast jižně od Baku mohl znamenat pouze Irán. Vzhledem k tomu, že Sovětský svaz znovu schválil ustanovení německého projektu na zachování územní celistvosti Turecka, poukazovala Moskva na oblast jižně od Batumu na Irák. Zdálo se tedy, že konečnými cíly jsou města Abadan a Basra v Perském zálivu, která se nacházejí nejblíže Sovětskému svazu. Sovětský svaz zjevně usiloval nejen o kontrolu nad obrovskými zásobami ropy v regionu, ale také o přístup do Perského zálivu a přítomnost na Blízkém východě. Rozsah těchto požadavků, stejně jako navrhované strategické obklíčení Německa ve Skandinávii a na Balkáně, přesvědčili Hitlera, že trvalá dohoda se Stalinem je nemožná a o tři týdny později se objevila jeho slavná směrnice Č. 21, plán operace Barbarossa. Je pozoruhodné, že ruská expanze na jih byla vždy vedena strategickými úvahami a ruští vojenští teoretici, předrevoluční i bolševičtí, o tom otevřeně psali. Milan Hauner ve vynikající studii Uchopení třetí paralely. Geopolitika a sovětský pokrok ve střední Asii, publikované v jarním čísle časopisu Orbis z roku 1985, shrnuje koncepční základ těchto pokračujících aspirací a poskytuje přesvědčivé příklady ruského ekonomického zájmu o přesun jižní. V tomto případě je třeba zmínit pokusy získat přímý přístup do Perského zálivu a Indického oceánu výstavbou několika strategických železničních tratí. Rozhodující mohou být vojensko-politické důsledky takové výstavby, prováděné mocným státem na území relativně slabých a ekonomicky zaostalých zemí. Rusko si dalo za cíl vybudovat dvě hlavní železnice. Jednu z Baku přes Irán do Búšehru, ležícího na pobřeží Perského zálivu, s odbočkou do Bagdádu a přístavu Basra. Druhá, z Ašchabadu, který se nachází ve střední Asii vlastněné Rusy, po strategicky důležitý bod Bandar Abbas na pobřeží Perského zálivu. Kromě toho se plánovalo vybudování železničních tratí přes Afghánistán, které by se napojily na stávající železnice vedoucí na jih do přístavu Karáčí, který leží na pobřeží Indického oceánu. Tyto projekty, přerušené první světovou válkou, byly nepochybně v mysli Stalina, když v roce 1940 trval na tom, aby Hitler souhlasil s obnoveným ruským postupem na jih. Současní sovětští strategové o nich nemohou nevědět. Během druhé světové války byly vojenské cíle Sovětského svazu opakovaně proklamovány na různých poradních schůzkách s novými angloamerickými spojenci, s různou mírou podrobností, ale se záviděníhodnou strategickou důsledností. Pokud jde o západní část kontinentu a vyjádřil naději na stažení Ameriky z Evropy, Stalin předložil různé plány, které nejen počítali s existencí slabého Německa, podléhajícího sovětské vojenské přítomnosti na jeho území, ale byly také zaměřeny na zajistit, aby neexistovala žádná životaschopná hlavní mocnost. Sovětský svaz také vyjádřil zájem získat kontrolu nad norskými Špicberkami a strategicky důležitým Medvědím ostrovem, který se nachází mezi norským pobřežím a Špicberkami. Když Stalinovi na postupinské konferenci v červenci 1945 blahopřáli k dobytí Berlína sovětskými vojsky, zamyšleně řekl, že Alexandr obsadil Paříž. Poté požadoval převod části italských kolonií ve Středozemním moři do Sovětského svazu. O rok později, během prvního přijetí nového amerického velvyslance, generála Waltera Bedella Smitha, Stalin znovu zdůraznil touhu SSR získat základnu v Dardanelách, aby byla zajištěna naše bezpečnost. V rozhovoru s Milovanem Gýlasem, který byl tehdy Titovým nejbližším spojencem, sovětský vůdce smutně poznamenal, že Sovětský svaz se neodvážil obsadit celé Finsko kvůli neopodstatněným obavám, že vyvolá energickou opozici Spojených států. V květnu 1945 Stalin nastínil sovětské plány na Dálném východě ještě otevřeněji než během Jaltské konference. Když emisar prezidenta Roosevelta Harry Hopkins v rozhovoru se sovětským vůdcem začal trvat na brzkém vstupu SSR do války s Japonskem, Stalin klidně řekl, že sovětský lid má všechny důvody k zahájení války s Japonskem a pak specifikoval tyto důvody. Jít do války není jednoduchá záležitost. Aby zajistili sovětský vstup do války, vysvětlil Stalin, musí Spojené státy souhlasit s pěti podmínkami. 1. Zachování status quo v Mongolsku, tedy mírně řečeno sovětskou kontrolu.
2. Přesun celého ostrova Sachalin a přilehlých ostrovů do Sovětského svazu. 3. Internacionalizace čínského přístavu Dairen, což byla zdvořilá forma nároku na extrateritoriální přítomnost a Sovětský svaz pronájem Port Arthur jako námořní základny. 4. Vytvoření společné sovětsko-čínské železnice pro zajištění přímého přístupu do Dairenu pro Sovětský svaz. 5. Připojení Kurilských ostrovů k Sovětskému svazu. Je pozoruhodné, že dva z těchto pěti požadavků mohly být uspokojeny na úkor Japonska, které bylo nepřítelem, a tři na úkor Číny, která byla spojencem. Ale všech pět požadavků mělo za cíl usnadnit Sovětskému svazu přístup k Tichému oceánu a zajistit jeho dominantní postavení vůči Číně. Vezmeme-li v úvahu poválečné územní požadavky Sovětského svazu jako celku, jsou jasně patrné tři směry strategické ofenzívy. Na západ přes střed Evropy, přičemž severozápadní křídlo zasahuje do souostroví Špicberky a jihozápadní křídlo míří do Dardanely a dokonce Tanger. Na východ na Kurilské ostrovy a přes Mandžusko do přístavů Žlutého moře a na jih přes Írán do Perského zálivu. Tyto cíle mají pozoruhodnou historickou shodu. A pokud je sovětským vůdcům někdy podaří dosáhnout, povede to k jednomu rozhodujícímu výsledku. Sovětský svaz dosáhne dominantního geopolitického postavení v Eurasii. Tři hlavní strategické fronty boj mezi Ruskem a Amerikou začal, když bylo jasné, že Spojené státy se z Evropy nestahují a že jsou připraveny postavit se proti jakýmkoliv požadavkům Moskvy, které jdou nad rámec toho, co Sovětský svaz již v roce 1945 účinně kontroloval, historický milník. V podstatě představovala počátek konečné etapy stoletého boje o nadvládu nad nejrušnějším světadílem, boje, který se vedl od rozpadu Římské říše ležící v centru Středozemního moře, včetně následných pokusů vytvořit svatou říši římskou, která by rozšířila moc nad celou Evropou, a také dlouhodobé konflikty mezi námořními říšemi, jako je Británie, a převážně kontinentálními mocnostmi, jako je napoleonská Francie, nacistické Německo a Rusko. Nyní tento boj vyústil ve střet mezi dominantní zaoceánskou mocností a nejvlivnější mocností hlavního kontinentu zeměkoule. Zpočátku se ukázalo, že kamenem úrazu byl poloostrov ležící na extrémním západě euroasijského kontinentu. Ve srovnání s délkou celého kontinentu, který se táhl téměř 9000 mil od východu na západ, tato extrémní západní fronta představovala pouze 150 mil mimo sovětskou kontrolu. Americká enkláva se mohla zdát rozlohou docela malá, ale její geopolitický význam byl obrovský. Zahrnovala extrémně důležitou část industrializované Evropy, která měla hlavní odbytiště do Atlantského oceánu. První strategická fronta vznikla v důsledku vznikající hrozby pro Řecko a Turecko a také Berlín. V obou případech se Sovětský svaz pokusil změnit poválečný status quo, což by potenciálně mohlo mít dalekosáhlé důsledky. Úspěšná akce proti Řecku nebo Turecku by umožnila Sovětskému svazu přivést své vojenské síly do Středozemního moře v době, kdy v této oblasti panovaly značné nepokoje. Itálie byla zmítána ideologickými konflikty. Británie byla zaujatá budoucností Palestiny. Spojeným státům se zatím nepodařilo zajistit svou vojenskou přítomnost v tomto regionu. Úspěch v Turecku, včetně jeho přijetí sovětských územních požadavků bezprostředně jižně od Batumu, by Sovětskému svazu otevřel cestu do Iráku. To by zvýšilo tlak na Irán v době hluboké politické nejistoty. V prosinci 1945 moskevský rozhlas nečekaně odvysílal zprávu, že iránské revoluční síly vytvořily dvě nové republiky, Azerbajdžánskou autonomní republiku a Kurdskou lidovou republiku. Silná americká podpora územní celistvosti Iránu, včetně narážek na existenci jaderných zbraní, donutila Sovětský svaz stáhnout se z Iránu na začátku roku 1946. Tato krize byla první velkou zkouškou síly mezi oběma mocnostmi. Pokud by se Sovětskému svazu podařilo vytlačit západní mocnosti z Berlína nebo je zredukovat do podřízené pozice, byly by strategické důsledky toho rozhodující. Vítězství ve výjimečně otevřeném a dramatickém střetu vůlí by demonstrovalo sovětskou převahu nad Spojenými státy ve velmi rané fázi vývoje americké politické a ekonomické pomoci západní Evropě. Důsledky toho by zdaleka nebyly symbolické. Mohly by zcela narušit politickou rovnováhu v Německu a vytvořit krizi důvěry ve Spojené státy. Jejich ozvěny by se dostaly do Francie v době, kdy komunisté, soudě podle výsledků voleb, směřovali k vrcholu svého politického vlivu. Rozhodnutí amerického prezidenta Harryho Trumana tak měla historický význam. 22. května 1947 podepsal Trumanovu doktrínu do zákona, čímž učinil Spojené státy odpovědnými za ochranu Řecka a Turecka.
rovněž podnikl rozhodné kroky k uspořádání vzdušného mostu k prolomení blokády Berlína zřízené v dubnu 1948. Těmito akcemi Truman nejen přímo zapojil Spojené státy do boje proti sovětské politické expanzi v Evropě, ale také zvýšil jejich autoritu posílením amerických závazků s vojenskými opatřeními. Nastala kvalitativně nová situace ve srovnání s čistě politickými a deklarativními prohlášeními, která Anglie a Spojené státy předtím učinili v reakci na sovětskou expanzi. Spojené státy poprvé nakreslili demarkační linii a svými zjevnými závazky a nasazením vojenských sil ukázali, že její překročení by vedlo k vojenskému konfliktu. Tak vznikla extrémní západní strategická fronta, která existuje již 40 let. Tato fronta chrání systém vztahů, které se postupem času staly nedílnou součástí bezpečnosti samotných Spojených států. Atlantické společenství, transoceánská síť kulturních, ekonomických a politických vztahů se pro Spojené státy stalo organickým rozšířením jejich vlastní existence. Zároveň se pro Moskvu stala hlavní politickou a vojenskou překážkou k dosažení dominantního postavení v jednom ze dvou ekonomicky nejschůdnějších regionů euroasijského kontinentu a hlavním zdrojem přitažlivosti pro země východní Evropy pod sovětskou nadvládou. Samotný fakt existence zaoceánského společenství na dalekém západě Evropy je tedy nejen strategickou překážkou, ale také neustálou politickou výzvou pro moskevské impérium. Pokračující pokusy o narušení transoceánských politických a vojenských vazeb proto převzaly hlavní roli v soupeření mezi Východem a Západem v Evropě. Brzy poprvé se v historicky nové americko-sovětské konfrontaci sformovala druhá hlavní strategická fronta. Zpočátku to vypadalo, že se na Dálném východě v nejbližší době žádné střety neočekávají. Především díky osobní iniciativě strategicky smýšlejícího vrchního velitele amerických sil na Dálném východě, generála Douglase MacArthura, byly Spojené státy schopny potlačit a následně odrazit sovětské pokusy o vytvoření přímé vojenské opory na japonských ostrovech. Rozhodnutí konferencí v Jaltě a postupy mi vlastně dala Sovětskému svazu kontrolu nad jižní částí Sachalinu a Kurilskými ostrovy. Kromě toho jednostranně dobil japonské ostrovy ležící severně od Hokkaida. Tyto akvizice však měly relativně malý význam. Sovětský svaz a Spojené státy přispěchali, aby se zmocnili co největšího území v Koreji, ale jejich soupeření skončilo podepsáním dohody o stanovení demarkační linie na 38 rovnoběžce. Zpočátku se zdálo, že Čína začíná vstupovat na oběžnou dráhu amerického vlivu, ačkoliv okupace Mandžuska Sovětským svazem a skrytá pomoc čínským komunistickým silám znesnadňovaly obnovení účinné moci čínským nacionalistům. Nicméně i na konci roku 1949, kdy už byla konfrontace v západní Evropě v plném proudu, se americko-sovětské soupeření na Dálném východě stále zdálo nepravděpodobné. Spojené státy byly sklíčené vítězstvím čínských komunistů, ale zjistili, že nejsou schopny nic změnit. Washingtonští strategové se brzy potýkali s problémem, jak se vyhnout střetu na asijském kontinentu s vznikajícím čínsko-sovětským blokem. Tato pozice vedla ke slavnému prohlášení ministra zahraničí Diana Achesona v lednu 1950, které definovalo strategické zájmy USA na Dálném východě především v pobřežních oblastech s primárním zaměřením na Japonsko. Aniž by zmínil Koreu, Acheson velmi přesně načrtl americký obranný perimetr vedoucí podél Aleutských ostrovů do Japonska, pak na ostrově Ryukyu, na Filipínské ostrovy. Korejská válka to všechno změnila. Přímá a neskrývaná komunistická agrese v létě 1950, umožněná obrovskými dodávkami sovětských zbraní, nenechala prezidentu Trumanovi prakticky žádnou možnost. Nyní čelil situaci na Dálném východě, v níž by nečinnost USA mohla ohrozit americké pozice v Japonsku, které se právě začínalo vzpamatovávat z porážky ve válce. A to by zase mohlo vést k úplnému vytlačení Ameriky z Dálného východu. Trumanovo rozhodnutí odpovědět vojenskou silou vytvořilo druhou hlavní strategickou frontu v americko-sovětském boji, tentokrát na nejvýchodnějším cípu euroasijského kontinentu. Během 3 let korejské války se Spojeným státům podařilo rozvinout úzké vztahy s Jižní Koreou a tím rozšířit okruh svých životně důležitých strategických zájmů. Nyní zahrnoval Japonsko, Jižní Koreu, Tchaj-wan a Filipíny. Na počátku 50 let tyto zájmy byly doplněny podporou francouzské přítomnosti v Indočíně a samostatných indočínských státech poté, co se Francouzi v 50 a 60 letech stáhli. Washington věřil, že tyto závazky byly zaměřeny stejně na komunistickou Čínu a Sovětský svaz.
Právě tato silná protičínská strategická orientace následně vedla přímo k největšímu selhání Ameriky ve studené válce a k nejvýznamnější geopolitické ztrátě pro Sovětský svaz. Obavy Ameriky z expanzivních aspirací čínsko-sovětského bloku na Dálném východě zpočátku vedly k podpoře francouzských pokusů udržet si koloniální majetek v Indočíně. Poté donutila Spojené státy, aby zasáhly přímo do války ve Vietnamu, aby zabránili severnímu Vietnamu, mylně se domnívali, že je to čínská loutka v převzetí jižního Vietnamu. Američtí státníci považovali válku ve Vietnamu za opakování korejského konfliktu a věřili, že je nezbytná rozhodná reakce USA. Válka ve Vietnamu paradoxně podkopala a zároveň posílila americké pozice v boji proti Sovětskému svazu. Schopnost Spojených států vést účinnou zahraniční politiku byla nenapravitelně poškozena. Postvietnamská paralýza zabránila odvážným rozhodnutím i v oblastech životně důležitých pro USA a zpochybnila účinnost amerických bezpečnostních záruk po celém světě. Na druhé straně touha zastavit čínskou expanzi, která byla vnímána jako součást širších čínsko-sovětských návrhů, přímo přispěla k čínsko-sovětskému rozkolu, což výrazně změnilo geopolitickou situaci na Dálném východě ve prospěch Spojených států amerických. Čínsko-sovětský rozkol se schyloval již více než 10 let od konce 50 let před explozí, která koncem 60 let vyústila v otevřeně násilné, i když omezené střety. Možná byl konflikt nevyhnutelný vzhledem k tvrdému zacházení Sovětského svazu s jeho novým, ale nekontrolovatelným partnerem. Bylo to však prohloubeno reálnými rozdíly ve světonázorech a zájmech. Prvním vážným impulsem k rozkolu byla krize, která vznikla v roce 1958 v souvislosti s ostrovy Kvuemoji a Macu. Čínští komunisté zahájili intenzivní dělostřelecké bombardování těchto pobřežních ostrovů, které chránily přístupy k Tchaj-wanu ovládanému Kuomintangem z čínské pevniny. Spojené státy pohrozily vojenskou intervencí. To vedlo k neustálým žádostem Číny o pomoc ze Sovětského svazu, včetně poskytnutí jaderných zbraní Číně. Sovětské vedení odmítlo obě žádosti. Toto rutinní opatření však probudilo v Číně latentní hněv a vedlo k hořké čínsko-sovětské kontroverzi, o které se v té době neinformovalo, a také k vytvoření trvalého osobního odcizení mezi sovětskými a čínskými vůdci. Konfrontace kolem ostrovů Kuomintang a Macu, kterou Spojené státy považovaly za test vůle sjednoceného čínsko-sovětského bloku, byla tedy ve skutečnosti katalyzátorem, který přispěl k jeho rozpadu. To nakonec vedlo ke sblížení mezi USA a Čínou v roce 1972 a dokonce k určité pozoruhodné bezpečnostní spolupráci na konci 70 a na začátku 80 let. V poválečném období se tak pozice USA na hlavní strategické frontě Dálného východu zlepšila. Současně se nejen zvýšila bezpečnost Spojených států, ale také se přední hrana geopolitického boje nenápadně přesunula z okrajů asijského kontinentu k čínsko-sovětské hranici. Sovětský svaz však také dosáhl jednoho důležitého geopolitického a geostrategického vítězství ve Vietnamu. Konflikt mezi Moskvou a Pekingem podnítil jejich soupeření o ovládnutí komunistické Hanoje. Proti Číně působila geografická blízkost a v důsledku toho i zkušenost s historickými vztahy. Čína navíc nemohla dodávat zbraně, munici a nejnovější typy zbraní pro vojenské potřeby severního Vietnamu ve stejném rozsahu jako Sovětský svaz. Odtud se v Hanoji snadno prosadila prosovětská orientace. V důsledku toho Sovětský svaz obešel Čínu. To dále zvýšilo zášť v Číně, která byla již tak rozhořčená tváří v tvář sovětské nadvládě v Mongolsku. Moskva zase získala páku k tlaku na Spojené státy. Jeho strategické základny ve sjednoceném Vietnamu by soupeřily s americkou námořní a leteckou nadvládou nad nejdůležitějšími lodními trasami přes Malacký průliv, kterým prochází asi 65 japonské spotřeby ropy, a obecně i nad jeho výlučně důležitým regionem, který zahrnuje Vietnam, Filipíny, jižní Čína, ale i indonéský ostrov Borneo a Malajsie. Politické a ekonomické vazby Ameriky se zeměmi, které brání na dálně východní frontě, se staly neméně důležitými než vazby se zeměmi Atlantického společenství. Působivé hospodářské úspěchy Japonska, Jižní Koreje a Sdružení národů jihovýchodní Asie ASEAN, stejně jako rozvoj komunity Pacific Rim, vedly ke vzniku hospodářských vztahů, které již v oblasti transatlantických vztahů předčíty transatlantické obchod. Jako takový je nejrychleji rostoucím ekonomickým regionem na světě, což zvyšuje jeho politický a ekonomický význam pro Spojené státy. Z pohledu Sovětského svazu se oslabení či narušení těchto vazeb postupně stalo stejně důležité jako nejednotnost západní Evropy.
Ještě důležitější je, že trilaterální vztahy mezi státy Tichomoří na Dálném východě, Severní Americe a Západní Evropě se ukázaly jako základ nového mezinárodního systému, nezávislého na Evropě, podporovaného Spojenými státy. Spolupráce mezi těmito třemi ekonomicky životaschopnými a politicky demokratickými regiony se stává hlavním faktorem pro udržení mezinárodní stability a rozvoje ve třetím světě. Cokoliv, co by mohlo narušit vazby zemí ležících jak na extrémním východě Asie, tak na extrémním západě Evropy se Spojenými státy, zejména neočekávané politické nebo vojenské akce ze strany Sovětského svazu, by přímo přispělo k destabilizaci těchto vytvořených mezinárodních systémů, hlavně úsilím Spojených států. Třetí hlavní strategická fronta, jihozápadní, vznikla mnohem později. Po téměř čtvrtstoletí mezi stažením Sovětského svazu z Iránu v roce 1946 a vyhlášením Trumanovy doktríny v roce 1947 nebyl region jižně od Sovětského svazu cílem přímého americko-sovětského konfliktu. Sovětský svaz nepřekročil demarkační linii vedoucí od severovýchodní hranice Turecka a severní hranice Iránu k severozápadním hranicím Pákistánu. Afghánistán byl skutečně neutrálním nárazníkovým státem, který také sdílel společnou hranici s Čínou, zachránil Pákistán před nebezpečím přímé komunikace se Sovětským svazem. Turecko, Irán a v menší míře i Pákistán byly politicky a vojensky úzce spojeny se Spojenými státy, zatímco britská námořní a letecká přítomnost v Perském zálivu poskytovala další přímou západní bezpečnostní ochranu regionu. Dočasný klid skončil v 70 letech. Stažení Anglie z území ležících východně od Suezu v druhé polovině 60 let vytvořilo bezpečnostní vakuum v Perském zálivu. Washington se ji pokusil naplnit podporou dvou pilířů regionální bezpečnosti, Saúdské Arábie a Iránu. Tato situace, i když proti ní samotné země Blízkého východu a konkrétně nové revoluční režimy Iráku a Sýrie podporované Sovětským svazem, trvala tak dlouho, dokud objekty americké ochrany zůstaly vnitřně stabilní. Když se v roce 1978 zhroutil proamerický režim v Iránu, zhroutil se spolu s ním i tento nestabilní regionální systém. Ještě před událostmi v Iránu však Sovětský svaz podnikl úspěšné akce na periferii tohoto regionu. Moskva ještě nebyla připravena na reakci Spojených států, kterou by přímý přechod jižní demarkační linie mohl způsobit. Nicméně na konci 70 let Sovětskému svazu se do určité míry podařilo obklíčit region, zřídit politickou a vojenskou přítomnost v Somálsku a jižním Jemenu a poté se vzdal svých závazků vůči Somálsku ve prospěch slibnější vojenské a politické přítomnosti v Etiopii, kde kubánské loutkové síly byly nasazeny jednotky. Sovětský svaz tak upevnil svou klientelu v důležité oblasti kontrolující přístup k Rudému moři a Suezskému průplavu. Do konce 70 let Spojené státy čelí vážné krizi v oblasti sousedící s Arabským mořem. Ještě strategicky nebezpečnější byl kolaps iránského režimu podporovaného USA. Jeho pád znamenal konec amerických pokusů prosadit Irán jako nejvlivnější regionální mocnost a pevnost jižního bezpečnostního pásu. Kolaps Iránu nepochybně umožnil rozhodnou akci Sovětského svazu ve vztahu k Afghánistánu. Tento neutrální nárazníkový stát mezitím zažil čtyři velké politické otřesy, včetně svržení monarchie v roce 1973, uchopení moci komunisty v roce 1978 a vnitrokomunistického převratu v roce 1979, který vedl k ustavení ještě radikálnější komunistické režim. Všechny tyto události vzbudily široký odpor nacionalistů a islámských fundamentalistů. Na konci prosince 1979 Sovětský svaz využil vzniklé situace a vyslal do země své ozbrojené síly. SSR poprvé od vypuknutí americko-sovětského konfliktu překročil hranice stanovené po druhé světové válce. Tak vznikla třetí fronta. Spojené státy odpověděly 23. ledna 1980, kdy oficiálně vyhlásili ekvivalent Trumanovy doktríny pro oblast Perského zálivu. Prezident Jimmy Carter řekl, jeho prohlášení se pak stalo známým jako Carterova doktrína. Jakýkoliv pokus vnější mocnosti získat kontrolu nad Perským zálivem bude považován za útok na životně důležité zájmy Spojených států amerických a takový útok bude vzdorovat všemi nezbytnými prostředky, včetně vojenské síly. Síla. Spojené státy tak přímo zasáhly do záležitostí regionu. Rychle tam rozmístili své letecké a námořní síly. Zvýšili vojenskou pomoc Pákistánu. Jasně znovu potvrdili americkou záruku z roku 1959 chránit Pákistán před sovětskou invazí. Začali podporovat afghánský odpor proti sovětské okupaci.
Americké závazky byly diktovány strategickými úvahami, které spočívaly v tom, že ať už byly subjektivní motivy vstupu sovětských vojsk do Afghánistánu jakékoliv, jeho objektivní důsledky byly pro region krajně ohrožující a mohly v něm vést k sovětské nadvládě. Navíc sovětský průlom na třetí frontě by měl vážné důsledky pro další dvě fronty. Sovětský úspěch na západu evropské nebo dálně východní frontě by rozvrátil mezinárodní systém, ale ani takový neúspěch by nepřipravil Spojené státy o schopnost bránit další frontu. Úspěch Sovětského svazu na třetí frontě by mu však automaticky poskytl silnou páku v konkurenci se Spojenými státy na ostatních dvou hlavních frontách. Tato situace zůstává v platnosti i přes nasycení světových trhů ropou v polovině 80. let. Z 56 prokázaných světových zásob ropy budou mít státy Perského zálivu i nadále zásadní strategický význam pro Západ. Vzhledem k závislosti západní Evropy a Japonska na ropě z Blízkého východu by dominance v tomto regionu umožnila Sovětskému svazu vydírat západní Evropu a Dálný východ k politickému urovnání za podmínek příznivých pro Moskvu. Strategicky rozhodující a katalytické zájmy na třetí frontě si vyžádali americkou intervenci, navzdory vážným potížím, kterým Spojené státy v regionu čelili. Ve srovnání s ostatními dvěma frontami neposkytuje třetí fronta téměř žádnou možnost vést obranu do hloubky a nemá žádné pozice pro ústup. Pokud by sovětská okupace Afghánistánu měla být trvalá, bylo by mnohem snazší způsobit politickou destabilizaci v Pákistánu a Iránu a Moskva by byla schopna uskutečnit své ambice tak jasně stanovené koncem roku 1940. Navíc na rozdíl od obrany západu Evropa a Japonsko, Amerika byla nucena podporovat režimy v tomto regionu, které nebyly demokratické a jejichž dlouhodobé přežití bylo nejisté. Důsledkem bylo, že americký závazek bránit Perský záliv se rozšířil na Irán. Iránská vláda však zůstala vůči Spojeným státům otevřeně nepřátelská, i když toto nepřátelství vyvažovala náboženským fanatismem namířeným proti Sovětskému svazu. Tyto faktory zvýšily obtíže spojené s udržením takové fronty, výrazně zlepšily dlouhodobé vyhlídky na sovětský úspěch a učinily tuto strategickou frontu nejnestabilnější a nejnebezpečnější ze všech tří. Geopoliticky klíčové státy politický výsledek soutěže na každé ze tří hlavních strategických front bude pravděpodobně do značné míry určen tím, kdo získá nebo udrží kontrolu nad určitými klíčovými zeměmi, které hrají rozhodující geopolitickou roli v jejich regionech. Klíčový stav je ten, který je extrémně důležitý a v jistém smyslu zralý k převzetí. Význam takového státu může pramenit z jeho geopolitické polohy, která slouží jako zdroj regionálního politického a nebo ekonomického vlivu, nebo z jeho geostrategické polohy, která mu dává vojenský význam. Jeho zranitelnost zvyšuje možnost, že bude vystaven klamání nebo zajetí, což může ovlivnit jeho stávající vnější vztahy. Ostatní státy mohou být stejně nebo dokonce důležitější, ale jejich silné postavení v tom či onom systému znamená, že jsou stabilními jednotkami a nepropůjčují se katalytickému vlivu. Mezi klíčové státy patří Polsko a Německo na extrémní západní frontě. Jižní Korea a Filipíny jsou na extrémní východní frontě. Na jihozápadní frontě je Irán nebo kombinace Afghánistánu a Pákistánu. Sovětská nadvláda v Polsku hraje hlavní roli v zajištění kontroly Moskvy nad východní Evropou a podrobení nebo zahrnutí západního Německa na oběžnou dráhu sovětského vlivu by změnilo poměr sil v Evropě ve prospěch Ruska. Nadvláda nad Jižní Koreou a Filipínami by Sovětskému svazu umožnila obklíčit Čínu, představovala by přímou hrozbu pro bezpečnost Japonska přes Koreu a potenciálně by ohrozila životně důležité japonské námořní komunikační linky z Filipín. Sovětská nadvláda nad Iránem nebo nad Afghánistánem a Pákistánem by dala Moskvě možnost kontrolovat přístupy k Perskému zálivu nebo vytvořit přítomnost v Indickém oceánu, odkud by se sovětský vliv mohl rozšířit do zranitelných oblastí na jihozápad a jihovýchod. Na druhou stranu, držet západní Německo samotné mimo sovětský vliv zajišťuje pokračující nezávislost západní Evropy a oslabení kontroly Moskvy nad Polskem by se nakonec rovnalo oslabení jejího vlivu ve východní Evropě. Přístup do Jižní Koreje a na Filipíny umožňuje Spojeným státům udržovat politickou a vojenskou přítomnost na nejvýchodnějším cípu euroasijského kontinentu, což zajišťuje bezpečnost Japonska a široký přístup na čínské území. Zabránění šíření dominance Sovětského svazu do Iránu nebo Afghánistánu s Pákistánem připravuje Moskvu o možnost realizovat dlouhodobé strategické cíle jižně od Batumu a Baku, díky nimž jsou Perský záliv a Blízký východ spolehlivě chráněny před sovětská vojensko-politická přítomnost. Sovětská nadvláda nad Polskem je nezbytná pro kontrolu Moskvy nad východní Evropou.
Nastolení kontroly nad Polskem bylo skutečně cílem Ruska na 250 let, čehož se poprvé po dlouhém boji podařilo dosáhnout až na konci 18. století. Zlomem tohoto boje byla událost, která se stala před 300 lety, v roce 1667, kdy Polsko předalo nejvyšší moc nad Ukrajinou Rusku. To znamenalo začátek nadvlády povstávající carské říše nad jejím hlavním slovanským rivalem v osobě Polsko-Litevsko-Zakarpatské pospolitosti. Po dobytí Ukrajiny expanze carské říše zesílila a do 90 let. V 18. století bylo Polsko zcela podřízeno Rusku. Od té doby všechny ruské vlády trvají na přednostním právu Ruska zasahovat do polských záležitostí. Tento požadavek vyjádřil na zasedáních Mezispojenecké rady během první světové války carský ministr zahraničních věcí Sergej Sazonov, a to téměř stejnými výrazy, jaké použil Molotov při jednáních s vůdci anglosaských zemí během i světová válka. O kontrole nad Polskem se diskutovalo jako o hlavním faktoru bezpečnosti a vnitřní záležitosti Ruska, která nebyla předmětem vážných diskusí se Západem. Územní cíle, které si Rusko stanovilo během první a druhé světové války, byly také velmi podobné. Polské hranice měly být posunuty na západ na úkor Německa a tím učinit Polsko ve vztazích s Německem trvale závislé na Rusku. Z jeho strany měla kontrola nad Polskem vést k rozhodující roli Ruska v německých záležitostech. Sovětští vůdci projevovali zvláštní citlivost vůči vzpomínkám na porážku sovětských vojsk v boji proti obnovenému polskému státu v roce 1920, která vlastně zabránila Rudé armádě ve vstupu na německé území, které se v té době otřásalo revolučními povstáními. Geopolitický a geostrategický význam Polska přesahuje skutečnost, že leží na přístupech k Německu. Nadvláda Moskvy nad Polskem také usnadňuje sovětskou kontrolu nad Československem a Maďarskem a chrání pro západní neruské národy Sovětského svazu před západním vlivem. Poskytnutí větší autonomie Polsku by nevyhnutelně podkopalo sovětskou kontrolu nad Litvou a Ukrajinou. Náboženské a historické vazby Polska s těmito zeměmi jsou hluboce zakořeněné a Polsko osvobozené od kontroly Moskvy by mohlo oživit separatistické tendence na úkor velkoruské nadvlády. Navíc historie Polska po druhé světové válce jasně ukazuje, že režim nastolený SSR se netěší podpoře lidu, zatímco režim, který vznikl koncem 70 let. Hnutí vedené odborovým svazem Solidarita prokázalo vitalitu národní a náboženské identity Poláků. Polsko s 37 miliony obyvatel je největší sovětskou zemí ve východní Evropě a jeho ozbrojené síly tvoří největší kontingent vojsk Varšavské smlouvy mimo SSR. Toto je neklidný spojenec, jehož kontrola může být pro Moskvu drahá, ale ještě dražší je ztratit. Pokud vše dobře dopadne s Polskem, pak může být vyhlášena dlouhodobá soutěž o Německo, jejíž výsledek bude zase rozhodující pro budoucnost samostatné západní Evropy spojené se Spojenými státy. Po druhé světové válce ovládl Sovětský svaz Polsko a třetinu Německa a následně z něj vytvořil nový stát, Německou demokratickou republiku. To umožnilo Sovětskému svazu soutěžit o zbytek Německa, které se mezitím stalo suverénním státem, Spolkovou republikou Německo. S počtem obyvatel 62 milionů a hrubým národním produktem přibližně 698 milionů USD, stav k roku 1983, se Německo stalo nejmocnějším členem západoevropského společenství a stalo se také největším účastníkem společné obrany zemí NATO. Politická orientace západního Německa, nemluvě o jeho oficiálních vazbách, je proto klíčová pro podkopání politické jednoty atlantických zemí. V této situaci hraje roli historie a zeměpis. Na německé straně vždy existovala silná proruská orientace, zejména mezi obyvatelstvem Pruska. Přímá kontrola Sovětského svazu nad 17 miliony obyvatel východního Německa posílila argument, že Německo by mělo být citlivé k zájmům Moskvy. Německé bankovní a průmyslové kruhy historicky podporovaly ruský ekonomický rozvoj a toto zaměření zůstává silné v německé podnikatelské komunitě. Západní Německo je nyní nejdůležitějším ekonomickým partnerem Sovětského svazu v západní Evropě a velké západoněmecké dotace poskytované východnímu Německu zvyšují význam Bonnu. Ruská zahraniční politika má od dob Kateřiny Veliké zase silnou pro německou orientaci. Rusy vždy fascinovala schopnost Němců dosahovat vysoké produktivity a přitahovala je možnost navázat s nimi vzájemně výhodné vztahy. Takové vztahy hrály hlavní roli v rozdělení Polska a znovu sjednocení Německa pod Bismarckem bylo Rusko nakloněno. Na začátku bolševické éry byli sovětští vůdci plni naděje, že revoluce v Německu splyne s revolucí ruskou. Podle geopoliticky orientovaných Stalinových názorů byla sovětská přítomnost v Německu nezbytným předpokladem pro zabránění vzniku jakéhokoliv rivala SSR v Evropě.
Po mnoho poválečných let byl tedy politicko-strategický důraz Sovětského svazu v Evropě kladen na Německo, protože to považuje za klíč k zodpovězení otázky, kdo bude mít rozhodující vliv na západním cípu hlavního světového kontinentu. Na Dálném východě představují vztahy Japonska a Číny se Spojenými státy hlavní překážku k uchvácení dominantních pozic Sovětským svazem. Klíčovými státy v tomto regionu jsou Jižní Korea a Filipíny. Žádná z nich nepředstavuje tak významnou regionální akvizici jako západní Německo. Oba jsou však zásadní pro bezpečnost Japonska a Číny a jsou hlavními základnami americké moci na nejvýchodnějším cípu Eurasie. Každý se může stát obětí událostí, Jižní Korea vojenský útok, Filipíny vnitropolitická exploze, které by mohly změnit jejich mezinárodní vztahy. Vojenská přítomnost Spojených států v Jižní Koreji, i když není tak velká jako v západní Evropě, představuje nejdůležitější americkou formaci na Dálném východě. Tato přítomnost je založena na uznání, že bezpečnost Jižní Koreje je pro bezpečnost Japonska zásadní. Odráží také odhodlání USA vyhnout se opakování nejednoznačnosti, kterou učinil Dean Acheson v roce 1950, když vyloučil Jižní Koreu z amerického obranného perimetru. Zajetí Jižní Koreje Severní Koreou by podle SSR změnilo strategickou pozici na Dálném východě. Otevřelo by Východočínské moře sovětskému námořnictvu, vyhnalo by Spojené státy z pevniny, ohrozilo by všechny hlavní japonské ostrovy a umožnilo by lemovat průmyslové oblasti Číny ze severovýchodu. Takové převzetí by také odstranilo rostoucí ideologické ohrožení vnitřní stability Severní Koreje. V posledních letech Jižní Korea prokázala úžasnou schopnost trvalého hospodářského růstu. Její hrubý národní produkt přesáhl 66 miliard od roku 1983, což zvýšilo příjem země na hlavu na asi 1,700. Ekonomické úspěchy Severní Koreje, malý celkový sociální produkt ve výši 20 miliard dolarů s příjmem na hlavu nižším než 1,000 dolarů, vykreslují zcela odlišný obrázek. Ekonomický úspěch Soulu nejen posílil Jižní Koreu vůči Severní Koreji, ale také zvýšil náklady, které musí Severní Korea nést, aby udržela armádu schopnou postavit se Jižní Koreji. Pokud bude tempo růstu celkového sociálního produktu pokračovat, pak do konce století bude muset Severní Korea utratit 6x více z toho na vojenské potřeby než Jižní Korea, jen aby s ní udržela krok ve výdajích. V důsledku toho bude Severní Korea nepochybně doufat ve zvýšenou ekonomickou pomoc od Sovětského svazu. Moskva může projevit neústupnost, ale pouze s rizikem zvýšení vlivu konkurenční Číny ve vedení Pchjongjangu. Ekonomický úspěch Jižní Koreje bude mít navíc nevyhnutelně politické a ideologické důsledky. Korejský nacionalismus se stále nedokáže vyrovnat se svévolným rozdělením země. Rozdělení je vnímáno jako historická nespravedlnost. Na rozdíl od Korejců Němci, alespoň zpočátku, s rozdělením země souhlasili, považovali to za historický trest za rozpoutání války. Proto se rivalita mezi dvěma korejskými státy soustředuje hlavně na to, kdo, sever nebo jih, má více důvodů prosazovat znovu sjednocení země. Znovu sjednocení je nadále naléhavým problémem. Ekonomicky úspěšná a společensky atraktivní Jižní Korea uvrhla Severní Koreu do defenzívy. Pchjongjang si nepochybně uvědomuje možnost, že velký mezinárodní otřes, který by dočasně paralyzoval komunistickou Čínu i Sovětský svaz, by připravil cestu pro znovu sjednocení Koreje za nekomunistických podmínek. Touha po znovu sjednocení se odráží ve vztahu mezi Severní Koreou a Sovětským svazem a podněcuje zájem Sovětského svazu o vyřešení korejské otázky na příznivém základě. Další klíčový stát Dálného východu, Filipíny, má rovněž úzké vazby na Spojené státy, ale jejich zranitelnost pramení z nejistoty vnitropolitické situace. Filipíny mají dvě americké námořní a letecké základny, Subic Bay a Clark Field, kde sídlí přibližně 15,000 amerických vojáků. Tyto základny jsou důležité pro ochranu volného průchodu z Indického do Tichého oceánu. Se vznikem konkurenční sovětské letecké a námořní přítomnosti na bývalých amerických základnách ve Vietnamu vzrostl strategický význam americké vojenské přítomnosti na Filipínách. Přístup Sovětského svazu k námořní základně Camran v Baji umožňuje jeho válečným lodím strávit asi o 75 více času na moři, než tomu bylo dříve, když měli základnu ve vzdáleném Vladivostoku. Rozmístění sovětských vzdušných sil v zátoce Camran a letecké základně Danang vytváří významný boční tlak na rozšířenou strategickou frontu Dálného východu. Filipínské ostrovy s 53 miliony obyvatel jsou kulturní a politickou anomálií na Dálném východě. Přestože jsou Filipínci malajského původu, zažili během 380 let koloniální nadvlády silný španělský vliv a během půl století vlády USA také získali některé americké rysy.
Filipínci vedou politický a kulturní život poněkud podobný tomu ve Střední Americe. Je zde patrná směs španělské kultury a amerického vlivu. Na rozdíl od jakékoliv jiné země v Asii je asi 90 obyvatel Filipín křesťané, z nichž 90 jsou katolíci. Vztahy se Spojenými státy jsou úzké a zároveň protichůdné. Americký vliv je silný ve školství, obchodu a armádě. Vyvolává však také nespokojenost, protože se ještě nezapomnělo, že Spojené státy zpočátku potlačovaly touhu Filipín po národní nezávislosti. Zdroje. Mezinárodní banka pro obnovu a rozvoj a ústřední zpravodajská služba. Přizpůsobit výzdobu amerických demokratických institucí Filipínám se ukázalo jako obtížné, a to především kvůli naprostému nepoměru mezi společenským bohatstvím a masovou chudobou. V důsledku toho země zažívá od získání nezávislosti Filipín v roce 1945 neustálé nepokoje a rostoucí sociální nespokojenost vytváří podmínky pro revoluční násilí. V posledních letech, spolu s pádem osobní diktatury prezidenta Ferdinanda Marcose, začala být komunisty vedená nová lidová armáda NPA stále aktivnější v zapojení do revolučního násilí. Sovětský svaz nezůstal k těmto událostem lhostejný. Když Čína v roce 1975 přestala podporovat NPA, Moskva podnikla kroky k nahrazení Pekingu. Agenti KGB, kteří přeběhli na západ, hlásili, že SSR nejen vyvíjí měnící se strategii pro NPA, ale také mu začal dodávat finanční prostředky a zřejmě i zbraně. Podařilo se jim zachytit jednu zásilku zbraní putující po moři z východní Evropy přes jižní Jemen. Filipíny jsou geograficky roztříštěná země. Jeho více než 7000 ostrovů, táhnoucích se podél 1100 mil dlouhého souostroví, poskytuje každou příležitost pro vytvoření nezávislých revolučních základen, ze kterých lze snadno přijímat námořní náklad z Vietnamu. Dlouhodobá nestabilita Filipín se tak stává z dlouhodobého hlediska hrozivou. V takovém prostředí by se navíc dala očekávat nacionalisticko-radikální reakce na předchozí závislost země na USA, která by mohla vyústit v pokusy donutit Spojené státy stáhnout se ze svých vojenských základen na Filipínách. To vše by vedlo k velkým selháním Spojených států, jak politickým, tak vojenským. Filipíny jsou experimentem v transplantaci demokracie a selhání by se špatně odrazilo na důvěryhodnosti demokratického systému. Strategické důsledky by však byly ještě závažnější, zvláště pokud by po této porážce Spojených států Sovětský svaz rozšířil svůj vliv z Vietnamu na filipínské souostroví. Jihovýchodní Asie by se stala cílem aktivní vojenské činnosti Sovětského svazu a hlavní japonské námořní obchodní cesty by byly pod jeho účinnou kontrolou. Do třetí skupiny geopoliticky klíčových států patří buď Irán nebo Afghánistán a Pákistán. Tyto země zažívají nebo jsou náchylné k vnitřním nepokojům. Jsou ještě méně chráněni před sovětským pronikáním a tedy před Moskvou inspirovanými otřesy, protože sousedí se Sovětským svazem nebo územím jím okupovaným. Jak bylo uvedeno, sovětské návrhy týkající se Iránu jsou explicitní a historicky konzistentní. Již v roce 1908 dosáhla Moskva po dohodě s Anglií zahrnutí poloviny Iránu do své zóny vlivu a v roce 1921 nový sovětský režim vnutil Iránu dohodu, podle níž si zakládal právo zasahovat do jeho záležitostí. Z téměř 40 milionové populace Iránu je asi 1/3 neperského původu a Sověti se opakovaně pokoušeli zneužít kurdské a azerbajdžánské nespokojenosti s nadvládou Teheránu. Moskva zcela oprávněně považovala pád Šáhova režimu v roce 1979 za velké strategické selhání Spojených států, které dávalo velké politické šance Sovětskému svazu. Chomejního režim tyto naděje zničil. Brzy začal vykreslovat Sovětský svaz jako satana neméně zákeřného než Spojené státy americké. Tak se nenaplnily kalkulace Sovětského svazu, že pád Šáha může vést k radikálnímu obratu doleva, v jehož důsledku se nakonec k moci dostane prosovětská strana Tudeh, ten se zahalené komunistické hnutí. Chomejní začal pronásledovat Tudeh ještě brutálněji než Šáha a poskytovat určitou pomoc bojovníkům za víru šíjického trendu v Afghánistánu. Naděje Sovětského svazu spojené s Iránem tedy nebyly oprávněné a musely být zjevně odloženy, dokud iránský politický život poté, co Chomejní opustil scénu, nevedl k novému boji o moc. Sovětský svaz by pak buď mohl využít nespokojenosti menšin k rozdělení Iránu, nebo by zorganizoval a podpořil převzetí moci v samotném Teheránu. Nelze přitom vyloučit ani možnost vstupu sovětských ozbrojených sil do Iránu, výsadkové výsadky v Teheránu a ofenzívu pozemních sil na severu země. Spojené státy by se pak musely rozhodnout o mimořádně obtížném úkolu, zda na tyto akce reagovat a pokud ano, jak reagovat.
V sázce by byla země bohatá na ropu, která ovládá polovinu pobřeží Perského zálivu a sedí vedle skupiny států Perského zálivu s nejistým politickým postavením a vojensky poměrně slabých. Z geopolitického hlediska by v případě úspěchu získali obrovské výhody. Úspěch Sovětského svazu v Iránu by daleko převýšil vše, co mohl získat v Afghánistánu nebo dokonce Pákistánu. Nastolení kontroly nad oběma těmito státy by však mělo neméně hrozivé geopolitické důsledky. Sovětský svaz by získal široký přístup k Indickému oceánu, ale co je důležitější, získal by výchozí bod pro zvýšení svého politického vlivu podél pobřeží Arabského moře a Indického oceánu. Upevňování kontroly nad Afghánistánem by Sovětskému svazu umožnilo tlačit na Irán a Pákistán přes širokou frontu a vytvoření trvalé sovětské nadvlády nad Afghánistánem by vytvořilo obrovské napětí v samotném Pákistánu. Země, která se připojuje k USA a Číně v podpoře afghánského odporu proti sovětské okupaci, je dlouhodobě cílem regionálních ambicí Indie. Stálá sovětská přítomnost na severozápadních hranicích Pákistánu spolu s pokračující hrozbou ze strany Indie na východní hranici země by Pákistán a jeho 93 milionů obyvatel postavili do strategické neřesti. To by vytvořilo neřešitelné problémy při zajišťování bezpečnosti země a pravděpodobně by to zvýšilo vnitřní napětí. Za takových okolností by pákistánské nucené přijetí převládající role Moskvy v regionu mohlo být jediným způsobem, jak se vyhnout vnitřnímu rozdělení země pomocí sil podněcovaných Sovětským svazem, zejména z řad nespokojených národnostních menšin. Zásadní přeorientování Iránu nebo Pákistánu, které by mohlo vtáhnout jednu nebo dokonce obě tyto země na oběžnou dráhu strategické dominance Moskvy, by znamenalo nejen regionální úspěch pro Sovětský svaz a průlom na třetí hlavní strategické frontě. V důsledku toho by její vliv, který by byl zpočátku pocitován pouze nepřímo, přesahoval Perský záliv. Ovlivnilo by to také vztahy Sovětského svazu se západní Evropou a Dálným východem kvůli důležité úloze, kterou region Perského zálivu hraje pro ekonomickou životaschopnost těchto vysoce industrializovaných regionů. Proto jsou klíčové státy třetí hlavní strategické fronty potenciálními katalyzátory, jejichž účinky mohou daleko přesahovat jejich regionální geopolitický rádius. Sovětská geostrategie. Sovětská strategie ve svém nejširším smyslu zdůrazňuje negativní i pozitivní cíle. Znamená obranu, má za cíl zabránit politickému a vojenskému obklíčení s Spojenými státy a jejich spojenci. To, čeho se Moskva nejvíce obává, je sjednocená západní Evropa, nově mocná vojensky a politicky, úzce spjatá se Spojenými státy a vyvíjející magnetický vliv na východní Evropu. Moskva také vidí úzké americko-japonsko-čínské vazby, vzhledem k tomu, že Čína a Japonsko mohou nakonec začít vyvíjet silný tlak na relativně řídce osídlené oblasti sovětské Sibiře. Aby k tomu však nedošlo, nestačí jen obranné postavení. Aby zabránili možnosti takového obklíčení, musí Sověti přerušit vazby zemí na obou koncích euroasijského kontinentu s Amerikou. A to by zase změnilo globální rovnováhu sil ve prospěch Ruska. Obranné a útočné prvky strategie jsou tedy neoddělitelně spojeny. Nemá proto smysl polemizovat o tom, zda Sovětský svaz dbá především na svou bezpečnost, defenzivní strategie, nebo je agresivní zemí, ofenzivní strategie. V sovětském geostrategickém kontextu jsou obě hybné síly jasné. Kromě toho jsou Rusové vytrvalí a trpěliví při prosazování této strategie. V chování Moskvy není žádný spěch. Raději postupuje krok za krokem, postupným rozšiřováním, kousek po kousku vyčerpává svého protivníka, pečlivě si zajišťuje to, čeho dosáhla a pokračuje v hledání nových příležitostí. Velikost a hloubka jeho území dodává Rusku sebevědomí, které jiným kontinentálním mocnostem, jako je Německo, chybí. Navíc podle kremelských vůdců se boj o Eurasii vede v geopolitickém prostředí příznivém pro Sovětský svaz. Podle dvou sovětských stratégů citovaných Richardem Pipesem ve své knize Survival is not enough, socialistický tábor má výhodu nad imperialistickým táborem, pokud jde o území a počet obyvatel. Od západních hranic Německé demokratické republiky a Československa až po Tichý oceán tvoří jeden celek. Naopak země imperialistického bloku tvoří řetězec států táhnoucí se úzkým pobřežním pásem podél Evropy a Asie a jejich hlavní ekonomická podpora, Spojené státy americké, se nachází v zámoří. V důsledku toho jsou komunikační linky spojující tyto země extrémně natažené a zranitelné. Během války může být taková komunikace snadno narušena jadernými raketovými zbraněmi. Zmínka o jaderné válce však neznamená, že o výsledku boje o Eurasii bude rozhodnuto přímým použitím síly.
Ve skutečnosti jsou vojenské prostředky považovány sovětskými vůdci hlavně za doplněk politické akce, pokud není dosaženo takového stupně vojenské převahy, že se odstrašování nebo přímé použití síly jeví jako účinné a relativně bezpečné. Kontrast mezi defenzivní a ofenzivní strategií není jediným zavádějícím klišé široce používaným v západních diskusích o sovětské politice. Patří mezi ně časté spekulace týkající se vnitřní debaty, o které se předpokládá, že se odehrává v Moskvě mezi těmi, kteří upřednostňují širokou dohodu se Spojenými státy, strategii kondominium, a těmi, kdo se snaží odtrhnout západní Evropu a Dálný východ. Spojené státy, strategie uvolnění. Obojí ve skutečnosti nejsou strategie, ale spíše taktické vyjádření stejného strategického cíle. Strategie kondominia nemá za cíl zachovat status quo v Eurasii, i když tak může být zobrazena. Správnější by bylo říci, že je zaměřena na dosažení americko-sovětské dohody, která by postupně oslabila vliv USA. Dosažení takové dohody je částečně urychleno negativním postojem západní Evropy k dohodě velmocí, neboť západoevropské země mají právo se domnívat, že byla uzavřena za jejich zády a způsobuje jim politické škody. Každé periodicky opakované flirtování Spojených států se Sovětským svazem vzbuzovalo v Evropě právě tyto obavy, čímž podněcovalo nejen nespokojenost evropských zemí, ale i neutralistické tendence. Účel separační strategie je stejný jako strategie kondominia. Jeho jediným rozlišovacím znakem je, že je prováděn otevřeněji. V návaznosti na strategii stažení se Sověti snaží vytvořit zdání, že zájmy Evropy nebo Japonska a Spojených států jsou neslučitelné a že vazby se Spojenými státy ohrožují bezpečnost těchto zemí. Moskva se často uchyluje k jedné či druhé taktice a někdy k oběma současně, protože jejich strategické cíle jsou totožné. Sovětský svaz, který sledoval svůj strategický cíl odstranit Spojené státy z okrajových částí euroasijského kontinentu, spojil diplomacii, vojenský tlak, propagandu a podvracení na každé frontě. Ale pro každou frontu existuje svůj vlastní vzorec. Na západní frontě se Sovětský svaz v posledních letech opíral především o diplomacii a propagandu, podporovanou neustálým hromaděním vojenských sil Varšavské smlouvy a selektivní subverzí. Otevřený vojenský tlak byl použit pouze dvakrát. Během dvou berlínských krizí v letech 1948 a 1959-1961. V obou případech se tak stalo s cílem demonstrovat nespolehlivost bezpečnostních vazeb Evropy se Spojenými státy. Nejčastěji se však Sovětský svaz uchyluje k diplomatickým a propagandistickým kampaním, aby zdůraznil nezávislé zájmy evropských zemí, zejména Německa, a zbrzdil trend k vojensko-politickému sjednocení západní Evropy. V prvních poválečných letech věnovala sovětská diplomacie pozornost Francii. Při flirtování s Francií, zrozené snad z nadějí, že by se její silná komunistická strana mohla dokonce dostat k moci, Sovětský svaz využíval francouzského nacionalismu ve snaze zmařit evropské sjednocení a omezit americký vliv. Moskva v posledních letech přesunula svou pozornost do Německa. Začala podporovat německý nacionalismus a neutralistické tendence. V této fázi má Moskva malou naději na odtržení Německa od NATO. Hra se odehrává kolem touhy západního Německa vdechnout život celoněmeckým vazbám a jeho podvědomé touhy oživit zvláštní vztah s Ruskem, které jej tradičně nadále svádí. Existuje názor, že toto vše lze využít k tomu, aby se západní Německo stalo neutrálním členem NATO. Pokud taková taktika uspěje, západní Německo stále oficiálně zůstane členem Unie, ale v hlavních otázkách vztahů mezi Východem a Západem bude zaujímat prakticky neutrální pozici. Selektivní subverze se používá také na západní frontě, zejména na jejím jižním křídle. Existují důkazy, že Bulharsko a Československo v 70 letech podporoval terorismus s cílem destabilizovat situaci v Turecku a Itálii. V Turecku dosáhla tato kampaň obzvláště obrovských rozměrů. Různým teroristickým skupinám na jeho území byly dodány zbraně za více než 2 miliardy dolarů, především přes Bulharsko. Itálie se také stala hlavním cílem podvratných aktivit. Například ilegální rozhlas operující z Prahy poskytoval ideologickou a politickou podporu marxistickým teroristům, kteří se snažili destabilizovat italskou demokracii. Obecně řečeno, strategii uplatňovanou v Evropě lze nejlépe popsat jako strategii politického opotřebování. Jejím cílem je oslabit vazby západní Evropy se Spojenými státy, aniž by to vyvolalo vážné znepokojení západní Evropy nebo ostrou americkou reakci na její postupně se zvyšující neutralizaci.
Důležitým prostředkem politického odstrašení je stále a velmi významné nahromadění ozbrojených sil Organizace Varšavské smlouvy, jehož cílem je nepochybně vytvořit potenciální hrozbu vojenské invaze do západní Evropy ve stylu Blitzkriegu. To vytváří atmosféru, ve které jsou evropské země ochotnější požadovat, aby Spojené státy učinily ústupky ve vztazích mezi Východem a Západem za účelem zmírnění napětí, než aby se bránili hromadění vojenských sil Sovětského svazu nebo regionální agresi mimo Evropu. Nárůst zbraní v Moskvě navíc vyvolal odvetná opatření západoevropských mocností, což v nich vytváří sociální napětí, ačkoliv jejich vojenské výdaje zůstávají mnohem nižší než výdaje Spojených států. Takové vnitřní napětí je zase živnou půdou pro neutrální a dokonce protiamerické nálady. Stručně řečeno, Moskva si uvědomuje, že západní Evropa nadále trpí historickým vyčerpáním a proto touží více nad západoevropskými zeměmi získat, než je dobít. Na východní frontě se Sovětský svaz ještě více spoléhá na diplomacii a propagandu a poněkud méně na vojenský tlak nebo podvracení. Sovětský svaz nebyl přímo zapojen do korejské války a Moskva pravděpodobně z jejich následků pochopila, že to v podstatě vedlo k navázání užších a pevnějších vazeb mezi USA a Japonskem. Podobně sovětský vojenský tlak na Čínu na konci 60. let předurčilo začátek čínsko-amerického sblížení, dovedně zahájeného na počátku 70. let. Prezident Richard Nixon a směle dokončené prezidentem Carterem v roce 1978. V důsledku toho Sovětský svaz v posledních letech kladl větší důraz na rozšiřování ekonomických vazeb s Japonskem a postupnou normalizaci vztahů s Čínou. Těmto snahám však brání opakující se sovětská Volkspass a překvapivá neschopnost Moskvy úspěšně spolupracovat se svými východními sousedy v důsledku kulturní vzdálenosti a geopolitického strachu. V důsledku toho sovětské pozice v Japonsku v 70. letech znatelně oslabily. Japonci byli pobouřeni opakovanými sovětskými hrozbami a nezapomněli, že Sověti okupují japonskou půdu. Několik ostrovů severně od Hokkaida, zajatých Moskvou v roce 1945, je stále v držení Moskvy, stejně jako Kurilské ostrovy, které dostal Sovětský svaz jako odměnu za jeho účast v Tichomořské válce. Navíc nahromadění sovětské vzdušné a námořní síly jak na základnách v Japonském moři, tak ve Vietnamu přesvědčilo japonskou veřejnost o potřebě užších americko-japonských vazeb k posílení bezpečnosti země. Dlouhodobé problémy Sovětského svazu na Dálném východě se neomezují pouze na pokračující vazby regionu s Amerikou. Sovětské strategie neustále pronásleduje přízrak rychle se modernizující Číny, využívající k těmto účelům nejnovější technologie Spojených států a Japonska a průmyslové vazby s oběma zeměmi. Vyhlídka na vznik dalšího mocného centra na euroasijském kontinentu, které od konce druhé světové války neexistuje. Kromě toho je přízrak Číny spolu s obavami ze žlutého nebezpečí již dlouho hluboce zakořeněn v povědomí ruského lidu. Je zajímavé, že tento strach bylo možné zaznamenat ještě na přelomu našeho století ve futurologické knize ruského historika a filozofa Solovjova, vydané v roce 1902 a nejoblíbenější v Rusku, v níž se zamýšlel nad tím, co se stane do roku 2000. V této knize nazvané Válka a křesťanství. Názor Rusa. 3 rozhovory 2. Skutečné jméno ruského vydání. Solovjov. 3 rozhovory. Petrohrad, 1900, Solovjev předpověděl, že Japonsko asimiluje západní hodnoty a technologie a že nakonec vytvoří spojenectví s Čínou. Pak, někde na konci 20. století, Čína a Japonsko, v té době vysoce industrializované země, společně spěchají na západ přes celé Rusko. Aby zabránili takovému vývoji, sovětští vůdci pravděpodobně spoléhají na vnitřní nepokoje v Číně. Ten Xiaoping urychluje cestu modernizace, která spojuje Čínu se Spojenými státy a Japonskem a pevně posiluje nezávislost Číny na Sovětském svazu. Sovětští vůdci doufají, že až odejde ze scény, mohou se jim otevřít nové příležitosti. Nepochybně nadále existují vazby mezi Moskvou a některými čínskými vůdci vyškolenými v Sovětském svazu, kterým je nyní 60 a 60 let. Pokud by potenciál Pchingovi došlo v Číně k politickým nepokojům, Sověti by klidně mohli očekávat přeorientování čínské politiky, prosazované stranickými byrokraty, kteří se bojí politických důsledků ekonomické decentralizace a důrazu na soukromou iniciativu. Z pohledu Sovětského svazu by bylo skutečně velmi žádoucí vykolejit ambiciózní program modernizace Číny. To by oddálilo vyhlídky na vznik mocného a moderního státu na jeho východní hranici. Nejlepší možností pro Rusko by byla existence přátelské, ale relativně slabé Číny.
Aby si však Moskva zajistila přátelství i slabé Číny, musela by jí vyjít na půl vstříc v otázce ukončení své vojenské přítomnosti a politické dominance v Mongolsku, které bylo v průběhu historie součástí Čínské říše a bylo součástí TZV. Čínská říše od počátku 20 století. Ruský satelit. Kontrola Mongolska dává Sovětskému svazu obrovskou strategickou výhodu v jakémkoli střetu s Čínou, přímo ohrožuje důležité průmyslové oblasti a hlavní město země. Je proto vysoce nepravděpodobné, že by Sověti souhlasili s čínskými požadavky v této věci a problém Mongolska bude i nadále symbolizovat stále hlubší a nakonec naprostou nedůvěru mezi těmito dvěma velkými sousedními, ale přesto zcela odlišnými národy. Japonsko je dalším zdrojem obav pro Sovětský svaz. Moskva nepochybně doufá, že posilování ekonomických rozporů mezi USA a Japonskem nějak ovlivní jejich politické vztahy a způsobí oslabení americko-japonských vazeb. Sověti jsou si samozřejmě vědomi rostoucích protijaponských nálad v Americe. Určitě se budou snažit využít sebemenší zranitelnost v nyní silné americko-japonské komunikační ose. Moskva dokonce možná počítá s tím, že v dlouhodobém horizontu mohou ekonomické rozpory vyústit v prudké odcizení mezi Washingtonem a Tokiem. Vzhledem k tomuto vývoji je možné, že Kreml nabídne navrácení sporných severních pobřežních ostrovů, aby povzbudil Japonsko k neutralizaci a zajistil tak významné rozšíření sovětsko-japonské hospodářské spolupráce. Pokud by postupné zlepšování sovětsko-japonských a čínsko-sovětských vztahů provázely nové velké otřesy na Filipínách nebo dokonce v Jižní Koreji, pak by se celková geopolitická situace na Dálném východě výrazně změnila ve prospěch Sovětského svazu. Je však nepravděpodobné, že by se Moskva v každém případě uchýlila k přímému použití vojenské síly nebo aktivně zasáhla do výsledného ozbrojeného konfliktu. Nový ozbrojený konflikt na Korejském poloostrově by měl nepředvídatelné důsledky pro čínsko-sovětské i japonsko-sovětské vztahy, nemluvě o americké vojenské intervenci. Sovětský zásah do povstání na Filipínách by také pravděpodobně vyvolal silnou americkou opozici. Dosažení optimálních cílů na východní frontě Sovětským svazem proto zůstává otázkou vzdálené budoucnosti. Sovětské diplomatické a propagandistické úsilí v tomto regionu by pravděpodobně přineslo jen omezené a nevýznamné výsledky. Zůstanou zaměřeny na dosažení primárního strategického cíle, kterým je zabránění vzniku čínsko-japonské koalice úzce spojené se Spojenými státy. Z pohledu Sovětského svazu jsou vyhlídky na jih země mnohem lepší. Tady je úplně jiné politické spektrum. Vojenský tlak, subverze, diplomacie a propaganda v tomto pořadí jsou zbraněmi sovětské politiky. Vojenský tlak je vyvíjen přímo okupace Afghánistánu i nepřímo hrozby vůči Pákistánu. Sověti se zjevně domnívají, že takový vojenský tlak na Pákistán by mohl v konečném důsledku oslabit vůli jeho lidu a vyvolat vnitropolitické požadavky na změnu orientace politiky země. To zase sníží touhu USA poskytnout obrovskou pomoc Islámábádu a splnit bezpečnostní záruky, které mu byly výslovně slíbeny. Jak jsem již poznamenal, nelze v jedné fázi vyloučit sovětskou vojenskou intervenci do vnitřních záležitostí Iránu, i když s největší pravděpodobností nebude mít tak brutální podobu jako invaze do Afghánistánu. Pravděpodobnější je, že bude vyjádřena vojenskou podporou separatistických aktivit nebo vnitřním převratem v Teheránu, který provedly prosovětské elementy v reakci na neúspěchy Chomejního fundamentalistického režimu. V každém případě bude vojenský tlak pravděpodobně značně usnadněn dlouhodobými pokusy podkopat vnitřní stabilitu Pákistánu i Iránu. Národní konflikty, sociální napětí a politická nejistota vytvářejí příznivé podmínky pro politiku směřující k podkopání vnitřní stability těchto dvou zemí, které hrají zásadní geopolitickou roli. 63 obyvatel Iránu tvoří Peršané, 19 Turků nebo Balúčů, 4 Arabové a 3 Kurdové. Od pádu šáha se některé menšiny snaží využít chaosu k oslabení kontroly Teheránu nad oblastmi, kde žijí. Ekonomická stagnace, která následovala po svržení šáha a pokračující válka s Irákem, kterou se Teherán stále více snaží podpořit apelem na perský nacionalismus, jen přiživí separatismus a oslabí schopnost ústřední vlády proti němu bojovat. Podobné problémy existují v Pákistánu, kde 66 obyvatel tvoří Pandžábci, 13 Sindhy, 8 Paštún, 7 mluví urdsky a 3 Baloch. Na rozdíl od Iránu je Pákistán mladým státem založeným teprve v roce 1947 a jeho různé etnické skupiny si dosud nevytvořily národní politickou identitu. Spojuje je pouze náboženství. Všechny národnostní menšiny vyjadřují nespokojenost s ústřední vládou, zvláště když je u moci armáda, protože v obou případech v ní dominuje pandžábština.
Existuje názor, že vláda provádí politiku v jejich zájmu. V roce 1971 takové napětí vedlo k oddělení východního Pákistánu a vytvoření státu Bangladéš. Dá se očekávat, že sovětští vůdci se pokusí, pokud jim to bude vyhovovat, použít separatismus. Taková politika umožňuje sklízet bohaté odměny bez velkého rizika a zároveň ponechává Spojeným státům jen malý prostor pro přijetí účinných protiopatření. Všechny tyto pokusy vyrvat západní Evropu a Japonsko ze Spojených států a rozšířit sovětský vliv v Jižní Asii směřují k dosažení nejdůležitějšího cíle Sovětského svazu, zajištění nadvlády nad největším světovým kontinentem odstraněním vlivu jeho rivala ze západních zemí, východní a jižní okrajové regiony. V posledních letech se akce Sovětského svazu staly otevřenějšími. Teprve v 70 letech. Sovětský svaz měl nyní dostatek důvodů se domnívat, že dosáhl alespoň strategické parity se Spojenými státy a že tato parita nyní může omezit americkou svobodu jednání v regionálních konfliktech. Široký program rozmístění raket SS-20 ve skutečně masivním množství není ničím jiným než pokusem vytvořit situaci vojenské zranitelnosti pro celý euroasijský kontinent. Celý kontinent je ve strategickém dosahu Moskvy. Vzhledem k tomu, že rádius této skutečně eurasijsky zaměřené zbraně hromadného ničení zasahuje do celé západní Evropy, středního východu, jižní Asie a většiny dálného východu, rozsah sovětské strategické moci přesahuje současné hranice sovětské politické kontroly. Sovětští vůdci však mohli dobře očekávat, že stávající hranice se změní, jak se postupně vynořují politické důsledky nové vojenské situace. Kapitola i její periferní oblasti zvláštní zranitelnosti. Každý ze dvou globálních rivalů ovládá sousední regiony jako geopolitické časované bomby. Revoluční aktivita v jednom případě a politický odpor ve druhém zpochybňují obě dominantní mocnosti. Ale protože k takovým regionálním nepokojům dochází v tak těsné blízkosti samotných imperiálních center, hlavní odpůrci se pečlivě vyhýbají tomu, aby jednali proti sobě příliš provokativně. Tyto dva podřízené, ale zranitelné regiony jsou Střední Amerika a Východní Evropa. Opatrnost a tisíce kilometrů oceánu nutí Kreml vnímat konflikt ve Střední Americe jako okrajový a rušivý. Z geopolitického hlediska se tamní sázky zdají být malé ve srovnání s kteroukoliv ze tří hlavních strategických front Eurasie a jakákoliv přímá konfrontace ve Střední Americe by znamenala pro Sovětský svaz výjimečnou nevýhodu. Pro Washington je východní Evropa považována za periferní kvůli své opatrnosti a protože americká politika v Evropě je z velké části defenzivní. Sovětská regionální zranitelnost je však velká a mezi budoucností východní Evropy a výsledkem boje o Evropu jako celek existuje úzká souvislost. Americké povědomí o zranitelnosti Sovětského svazu jen posílilo zdrženlivost Washingtonu. Jakákoliv regionální jiskra by neměla způsobit širší evropskou explozi. Otřesné imperiální domény mezi dominancí USA ve Střední Americe a sovětskou dominancí ve východní Evropě jsou nápadné podobnosti. Po více než století měly Spojené státy přímý i nepřímý vliv na region až k jeho jižním hranicím. Politická kontrola, územní expanze, ekonomické vykořisťování a vojenská okupace probíhaly v různých dobách. Existují však i značné rozdíly. Spojené státy se po určité době konfliktů s Mexikem a zasahování do mexických záležitostí postupně přizpůsobily této zemi, nezávislé ve svých vnitřních záležitostech a opatrně kritické vůči Spojeným státům ve svých vnějších věcech. Začaly také rušit nejočividnější formy své nadvlády nad Střední Amerikou. Smlouvy o panamském průplavu z roku 1978 byly jasným potvrzením známé touhy Spojených států ukončit ty nejhnusnější projevy své dominance v regionu. Sovětská nadvláda východní Evropy je mnohem otevřenější, vytrvalejší a dokonce brutálnější. Sovětský svaz netoleruje režimy ve východní Evropě, které se příliš odchylují od dominantního a zvenčí vnuceného ideologického modelu marxisticko-leninského státu. Moskva také požaduje úzkou ekonomickou a vojenskou integraci regionu se SSR. V posledních letech se snažila posílit vazby, které spojují východní Evropu se Sovětským svazem. Navzdory rozdílné povaze amerického a sovětského vedení zůstává vztah v každém regionu ze své podstaty imperiální. Po druhé světové válce, podle názoru Spojených států, zájmy jejich národní a regionální bezpečnosti ospravedlnili zásah do vnitřních záležitostí Guatemaly 1954, Kuby 1961, Dominikánské republiky 1965 a Grenady 1983. To také ospravedlňuje současné vměšování do záležitostí Nikaraguy. Takové proaktivní akce mají precedenty z minulého století.
V roce 1856 se tedy Američan William Walker s pomocí malé armády vojáků štěstí, jako byl on sám, prohlásil za prezidenta Nikaraguy. Toto století zažilo četné vojenské výpravy do Mexika, na Haiti a do Střední Ameriky. Tyto intervence odrážely názor, že region a jeho přidružený Karibik jsou pro bezpečnost jeho východního pobřeží Spojených států nejdůležitější. Panamský průplav navíc zvýšil schopnost USA nastolit námořní dominanci v Tichém a Atlantském oceánu. Monroeova doktrína, vyhlášená v roce 1823, tak vyjádřila sentiment, který našel silnou politickou odezvu ve Spojených státech. Jeho původní verze jednoduše uváděla, že Spojené státy nedovolí vnější mocnosti vnutit svou formu vlády kterémukoli z nově nezávislých amerických států. To, co lze nazvat duchem Monroeovy doktríny, však následně začalo znamenat regionální hegemonii. Jak španělsko-americká válka v roce 1898, tak téměř srážka s britským loďstvem nad Venezuelou v roce 1895 odrážely mimořádný význam, který Washington přikládal vojenskému monopolu v regionu a tento monopol zcela otevřeně požadoval. Americký ministr zahraničí Richard Olney odůvodnil hrozby amerického námořnictva Británii během krize v roce 1895 použitím Monroeovy doktríny a s překvapivou upřímností dodal, že Spojené státy jsou prakticky suverénním pánem tohoto kontinentu a jejich vůle je zákonem. Za posledních 50 let se však politický obsah takového tvrzení postupně měnil. Americká veřejnost a vláda stále více věří, že v zájmu regionální stability musí být Spojené státy citlivější k zájmům jednotlivých zemí a projevovat větší respekt ke skutečně rovnoprávným vztahům. Jejich škodlivé zanedbávání postupně ustoupilo dobré vůli. Naneštěstí pro Spojené státy se tento postupný posun shodoval se dvěma hrozivými událostmi. Vnitřní krizí zastaralých sociálních a politických struktur regionu, která odhalila latentní protiamerické nálady a infiltrací cizích ideologických vlivů do regionu. Rozhodující roli v tomto případě sehrál nástup komunistické Kuby, kdy se s ní Amerika nedokázala ani dohodnout, ani ji potlačit. Události vyvrcholily v roce 1961. Nový prezident John F. Kennedy schválil invazi ozbrojených kubánských exulantů z Floridy na Kubu podporovanou CIA. Následné fiasko v oblasti Cochinského zálivu jasně ukázalo, že Spojené státy již nemají monopolní moc v regionu, který s nimi sousedí. Toto selhání také demonstrovalo mimořádnou míru zbabilosti a strategické krátkozrakosti tvůrců americké politiky. Opuštění několika tisíc Kubánců, kteří věřili, že jsou na misi osvobodit svou zemi od komunismu s aktivní podporou Spojených států, mělo extrémně negativní dopad na jednotu Ameriky, zejména proto, že latinští Američané si tradičně cení cti a šlechty. Ještě škodlivější bylo rozšířené přesvědčení, že Kubánci byli opuštěni ze strachu ze Sovětského svazu, přestože si Spojené státy v té době nadále udržovaly významnou jadernou převahu. V každém případě byla Monroeova doktrína porušena. Od té doby přestala být Střední Amerika nepřístupnou rezervou patřící Spojeným státům. Ačkoliv první pokusy Kuby o exportní revoluci byly velkým selháním, zejména v Bolívii a Venezuele, možnost takových pokusů je nyní skutečností. Politická a vojenská spolupráce mezi Kubou a Sovětským svazem navíc postupně nabývala stále vzdorovitějšího a otevřenějšího charakteru. V 60 letech Moskva využila Kubu jako odrazový můstek pro výcvik revolucionářů, prosadila se v kubánských přístavech, které jí umožnily rozšířit dolet sovětské flotily a koncem 70 let rozmístila loutkové jednotky v Africe. S pádem Somozova režimu v Nikaragui v roce 1979, který byl nahrazen radikální sandinistickou revoluční vládou, se pozice Ameriky v regionu dále zhoršila. Nikaragua se objevila jako první kontinentální základna sovětského vlivu na západní polokouli, ačkoliv Moskva zůstala opatrná a své cíle sledovala především prostřednictvím Kuby nebo jejich východoevropských satelitů. V roce 1981 už nebylo rozšíření sovětského vlivu v Nikaragui pro Spojené státy hlavním problémem. Washington čelil problému, jak omezit jeho šíření do Salvadoru a poté případně do Panamy a celé Střední Ameriky. Problém, kterému čelí Spojené státy, byl komplikován soutokem čtyř důležitých trendů a okolností. 1. Americký záměr obnovit své vztahy se zeměmi regionu na spravedlivějším základě. 2. Politické probuzení obyvatelstva Střední Ameriky, včetně posílení národního sebeuvědomění a sociálního radikalismu. 3. Populační exploze, která prohloubila chudobu a nerovnost v rámci zemí. 4. Vznik odbojné Kuby, která dostává účinnou podporu od Sovětského svazu a touží využít vývoje v regionu nepříznivém pro Spojené státy.
Kombinace těchto faktorů následně donutila Spojené státy alespoň částečně opustit nezasahování do záležitostí regionu. Jejich touha pomoci El Salvadoru ukončit vnitřní revoluční násilí vedla ke zvýšení vojenské pomoci, stejně jako rozmístění amerických vojenských sil v sousedních středoamerických státech, částečně kvůli možné akci proti Nikaragui a částečně jako zdroj tlaku na Nikaraguu a Kuba. Dále, po komplexní studii problémů regionu, zvláštní prezidentská komise vedená Henrym Kissingerem dospěla k závěru, že sociální stability by bylo dosaženo pouze tehdy, pokud by spolu s politickou pacifikací mohly Spojené státy provést rozsáhlý program hospodářské pomoci vyžadující přidělení nejméně 9 miliard dolarů. Spravedlivějších vztahů se zeměmi regionu tedy nebylo možné dosáhnout pouhým stažením USA ze svých záležitostí. To diktovalo návrat k významné a mnohostranné účasti na záležitostech regionu. Postavení Sovětského svazu ve východní Evropě se naopak výrazně upevnilo. Ihned po svém vstupu do východní Evropy v polovině 40 let, Sovětský svaz zorganizoval doslova fyzickou likvidaci politické elity tohoto regionu. Několik desítek tisíc Poláků, Čechů, Maďarů, Rumunů a Bulharů bylo vyhlazeno za svůj odpor, dokonce pokojný, proti vnucování politického systému podle vzoru Sovětského svazu. Krutost a krveprolití Stalinových čistek v letech 1936-1938 opakoval v nekonečných soudech a bez počtu neohlášených poprav. Když se Sovětský svaz uchýlil k vojenské síle, aby podpořil nejistou autoritu východoevropských komunistických režimů, došlo ke třem vážným situacím ve východním Německu v roce 1953, v Maďarsku v roce 1956 a v Československu v roce 1968. Rovněž hrozil intervencí v Polsku v letech 1980 a 1981, kdy zdálo se, že hnutí Solidarity získává převahu. Sovětské odhodlání ovládnout východní střední Evropu bylo legitimizováno Brežněvovou doktrínou, která byla otevřeně deklarována v reakci na sovětské vojenské potlačení Pražského jara v roce 1968. Brežněvova doktrína postulovala právo Sovětského svazu na zasahovat do záležitostí jakékoliv komunistické země, aby nedovolila, aby se její režim vyvinul do formy vlády vhodnější pro lidi. Tato doktrína odrážela prvořadý význam sovětských zájmů ve východní střední Evropě, v regionu, který Moskva považuje za přirozenou sféru své dominance a nezbytný odrazový můstek pro vyvíjení vojensko-politického tlaku na západní Evropu. Brežněvova doktrína však obsahovala také důležité historické uznání. Odráželo to pravdu, že dodnes je většina východoevropských režimů umělá. Fenomén organického odmítání cizí politické tradice se v různé míře projevoval v celém regionu, nejvýrazněji však v Polsku. Sovětský systém odrážející dlouhodobou podřízenost ruské společnosti státu je prostě neslučitelný s pluralitnější politickou kulturou východní střední Evropy. Jakýkoliv průzkum veřejného mínění ve východní Evropě by ukázal, že naprostá většina obyvatel dává přednost sociálně demokratické nebo křesťansko-demokratické vládě před současnou komunistickou vládou. Neschopnost komunistické ideologie ovládnout mysl lidí i přes 40 let intenzivní indoktrinace byla živě, s nádechem komedie, odhalena v sérii rozhovorů, které budapeštský rozhlas vedl s kolem jdoucími na Marxově náměstí v Budapešti při této příležitosti oslav 1. května 1985. Pokaždé padla otázka, kdo takový Karel Marx. Odpovědi, které živě vysílalo budapeštské rádio, byly následující. První kolem jdoucí. Ach, na to se mě neptejte. Budapeštské rádio. Nechceš říct jen pár slov? Odpověď. Nechtěl bych. Br. Proč? Odpověď. Abych řekl pravdu, nemám čas dělat takové věci. Br. Ale pravděpodobně jsi o něm slyšel ve škole. Odpověď. Vynechal jsem spoustu hodin. Druhý kolem jdoucí. To je sovětský filozof, Engels byl jeho přítel. No, co na to říct? Zemřel ve stáří. Třetí kolem jdoucí, žena. Samozřejmě, politik. A on byl, víte, jak se jmenuje? Lenin. Lenin. Leninova díla, přeložil je do maďarštiny. Čtvrtý kolem jdoucí, také žena. Byli jsme nuceni studovat jeho díla, abychom o něm věděli. Br. Můžeš být tedy konkrétnější, jen pár slov? Odpověď. Přemýšlejte sami, proč mě zkoumat z toho, co jsem si vzal v 8. třídě. Pak jsi to musel vědět. Byl Němec. Politik a myslím, že byl popraven. Navzdory 40 letům násilné indoktrinace si všechny komunistické režimy ve východní Evropě udržely svou moc tím, že se spoléhali především na přísnou vnitřní policejní kontrolu, posílenou potenciální hrozbou sovětské invaze a přítomností sovětských jednotek rozmístěných v Polsku, východním Německu a Československu a Maďarskem.
Je jasné, že jedinou doktrínou, která určuje politickou realitu v těchto zemích, není marxistické učení, ale Brežněvova doktrína. Ideologické a politické potíže jsou prohlubovány neustálými ekonomickými neúspěchy. Vysoce centralizované ekonomické struktury převážně sovětského typu ve východní Evropě prostě nefungovaly. Přestože Polsko je toho nejzřetelnějším příkladem, relativně úspěšná východoněmecká ekonomika nedokázala zabránit vážné veřejné nespokojenosti, pokud tři obyvatel NDR oficiálně chtěla emigrovat a kdyby v roce 1984 bylo dovoleno opustit zemi 30 tisícům lidí. Ekonomiky všech východoevropských zemí nadále trpí strukturální rigiditou a neschopností uspokojit spotřebitelskou poptávku. Není divu, že tyto země touží po rozšíření ekonomických vazeb se západní Evropou. Sovětský svaz však tvrdošíjeně trvá na jejich užší integraci se sovětskou ekonomikou, což může vést jen ke zhoršení situace. Moskva přitom rozhodným způsobem omezuje míru nezávislosti východoevropských zemí v zahraničně politické sféře, i když pokusy o rozšíření autonomie vyvíjejí velmi angažované komunistické země a podle nich v zájmu spolupráce mezi východoevropskými zeměmi a Západ. V letech 1983 a 1984 východní Německo a Maďarsko opatrně vyjádřili názor, že mohou přispět ke sblížení mezi Východem a Západem. Dostalo se jim ostrého odmítnutí. Po nástupu Michaila Gorbačova k moci byly takové názory ostře odsuzovány. Dne 21. června 1985 Pravda v dlouhém článku položila otázku, o jakém zprostředkování některých socialistických zemí při řešení neshod mezi SSR a USSR lze však diskutovat, pokud v klíčových mezinárodních otázkách zahraniční politika SSR resp. marxisticko-leninské jádro světového socialismu totožné? Hned na prvním zasedání organizace Varšavské smlouvy, které předsedal Gorbačov, byl potvrzen princip úzké koordinace zahraniční politiky pod vedením Kremlu. Všechny tyto snahy odrážejí pochopení Moskvy, že její kontrola nad východní Evropou nadále čelí širokému a spontánnímu odporu. Inherentní nestabilitu východoevropských zemí posiluje okolnost ojedinělá v dějinách imperiálních režimů, nedostatek společenské či kulturní přitažlivosti dominantní mocnosti. Všechny říše minulosti byly do určité míry založeny na zjevné kulturní nadřazenosti dominantního národa, která se obvykle projevila v četných intelektuálních výkonech v kombinaci s vyšší gramotností, větším rozvojem filozofického nebo náboženského myšlení a vyšší životní a technickou úrovní schopnosti. Těchto výhod se v různé míře těšily římské a řada evropských říší. Skutečně někdy bylo nejvyšším snem poddaného považovat za skutečného římského občana nebo zcela kulturně asimilovaného Francouze. Stejně tak mnoho středoameričanů přitahuje americký způsob života, nemluvě o ekonomické pobídce k emigraci do Spojených států, které mají 10x větší příjem na hlavu a 20x větší hrubý národní produkt než Střední Amerika. Za sovětské nadvlády východní Evropy nic takového neexistuje. Východoevropané, zejména Poláci, Maďaři a Češi, považují Rusy, právem či neprávem, za kulturně méněcenné a polodivoké. Tyto pocity byly posíleny absencí některých objektivnějších kritérií kulturní nadřazenosti, jako je vysoká životní úroveň nebo přirozená atraktivita emigrace. V tomto případě je vše jinak. Nikdo nechce emigrovat do Sovětského svazu. Východoevropská životní úroveň na hlavu je přibližně 1,5x vyšší než v Sovětském svazu. Aby toho pro Moskvu nebylo málo, východní Evropa se nadále považuje za součást Evropy a většina východoevropských zemí nevnímá Rusko jako integrální součást evropské civilizace. Tento silný kulturní a politický tah směrem k západu nadále oslabuje sovětskou kontrolu a tak činí region méně bezpečným imperiálním majetkem, než by se na první pohled mohlo zdát. Historické nepřátelství a geopolitická nutnost Washington i Moskva mají ve svých nejistých souvislých oblastech neklidného souseda. Tento soused, i když se přizpůsobuje geopolitické nutnosti respektovat zájmy mocné blízké mocnosti, zůstává pod vlivem akutní historické paměti, která si uchovává pocity antagonismu a nespravedlnosti, a to i přes zdání formálně proklamovaného přátelství. V důsledku toho je oficiální realita převažujícího vztahu v rozporu s rozšířeným veřejným sentimentem a skrytými politickými motivacemi. Tento stát zase vytváří lákavé příležitosti pro každého z hlavních rivalů ani ne tak změnit základní geopolitické skutečnosti, ale maximalizovat politické potíže toho druhého ve sféře jeho převažujícího vlivu. Mezi americko-mexickými a rusko-polskými vztahy existuje mnoho paralel. V obou případech byl dnes slabší partner kdysi velmi velkou mocností, v některých ohledech dokonce převyšoval svého současného obřího souseda.
Jak USA, tak Rusko expandovali a absorbovali území, která byla mexická nebo polská. Udělali to podvodem a silou. V důsledku toho se každému mexickému nebo polskému školákovi vypráví příběh o tom, jak se jeho země zmenšovala, zatímco sousední rostla. Samozřejmě, v těchto dnech myšlenka na větší Mexiko, které zahrnovalo téměř celou Kalifornii a velkou část jeho západu Spojených států, nebo obrovské polsko-litevské společenství, které se rozkládalo od území ležících východně od Smolenska přes celou Ukrajinu, cesta k Černému moři, vypadá jako výplod fantazie. To však nesouvisí s formováním národně politických vztahů. Vlastenecký romantismus a národní zášť podněcují pocit historického nepřátelství, které zůstává skryté kvůli geopolitické nutnosti, ale může se náhle stát výbušným, když nastanou příznivé okolnosti. Přetrvávající vzpomínka na nespravedlnost a národní ponížení posiluje takové pocity mezi Mexičany a Poláky. Zapojení USA do záležitostí Mexika nebylo nic ve srovnání s dlouhou nadvládou Ruska nad Polskem během jeho tří rozdělení v 17. a 18. století. Neexistuje žádný americký ekvivalent skutečně brutálním ruským pokusům o účinnou rusifikaci Poláků během 19. století, které zašly dokonce tak daleko, že zakázali polský jazyk nebo k masovému vyvražďování polské vojenské elity v Katyni a dalších místech v roce 1940. Ale americké intervence v Mexiku a brutální pošlapávání práv cizinců zůstaly pevně v paměti, což bylo vymazáno následným úsilím USA postavit vztahy s Mexikem na spravedlivější základ. Mexičané zůstávají hluboce uraženi jakýmkoliv náznakem vměšování USA do jejich záležitostí. Udržování určitého odstupu od Spojených států v otázkách zahraniční politiky je jednou z podmínek pocitu národní důstojnosti. Dnes, kdy je Polsko otevřeně podřízeno Moskvě, byly mezi oběma zeměmi vyhlášeny přátelské vztahy. Avšak i za podmínek nátlaku je nepřátelství viditelné pouhým okem. Například na začátku vzpoury kvůli nedostatku jídla požadují chleba, pak se vzpoura rozvine v požadavky na svobodu a brzy si vzpomenou na Katyň. Polsko-sovětské nepřátelství se projevuje na více než jedné straně. Ještě silněji než ve vztazích mezi USA a Mexikem se tento základní antagonismus setkává s recipročním antagonismem ze strany lidí silnější moci. Američané jsou k Mexičanům většinou buď lhostejní, nebo nevědí nic o jejich minulých křivdách. Pokud jde o antagonismus mezi Poláky a Rusy, je vzájemný a uznávaný oběma stranami. Postoj Rusů k Polákům obvykle odráží postoj Poláků k Rusům, ale Rusové jsou pobouřeni zejména tím, že se Poláci instinktivně spojují spíše s kulturou Západu než se slovanským bratrstvem vedeným Ruskem. Tato hluboká kulturní divergence je významným aspektem obtíží, které sužují polsko-ruské vztahy. Zatímco mexická národní identita byla formována skutečnou revolucí, současné polské instituce byly vytvořeny externě vnucenou, umělou revolucí. Polská národní identita je nicméně definována katolickou církví, a to jak samotnou existencí, tak institucemi, které pomáhají vzdorovat sovětské okupaci. Po staletí se Poláci dokonce cítili být východní baštou křesťanství, což naznačovalo, že jakákoliv země dále na východ, jako Rusko, nebyla skutečně křesťanská a v žádném případě evropská. Jejich nepřátelství vůči Rusům je spojeno s velkou kulturní převahou. Rusové to chápou a jsou přirozeně rozhořčeni. Mezi těmito dvěma národy existuje hluboká psychologická a kulturní odlišnost, která nepochybně poškozuje jejich vztahy a stěžuje jim dát udržitelný a spravedlivý charakter. Do jisté míry rozdělují Spojené státy a Mexiko také kulturní rozdíly. Mexičané, zejména ti ze vzdělanějších a zámožnějších vrstev, mají k americké kultuře poněkud ambivalentní postoj. Považují ji za převážně anglosaskou a protestantskou a její hodnoty za komerční a pragmatické. Obdivují dovednosti a technické výdobytky Američanů, ale Ameriku vnímají jako vulgární, přehnaně materialistickou a řízenou ziskem. Španělské a katolické tradice a také zcela odlišný jazyk nutí Mexičany brát vážně ochranu kultury své země před nebezpečím amerikanizace. Na rozdíl od Polska a Ruska je však ekonomická situace taková, že emigrace do Spojených států je pro mnoho chudých Mexičanů jedinou příležitostí, jak dosáhnout osobního úspěchu a zlepšit svou situaci. V Polsku i Mexiku se zakořenily pokusy svalit domácí ekonomické potíže na jejich mocného souseda. Vykořisťování je obecně přijímaným vysvětlením strašlivých ekonomických problémů, kterým každá z těchto zemí v posledních letech čelila, přičemž zjevná ekonomická závislost na sousední velmoci dále přeživuje národní hořkost. Díky tomu všemu si Mexičan i Poláci uvědomují, že geopolitická nutnost diktuje kompromis.
Poláci nesnášejí ztrátu své nezávislosti, ale také chápou, že ruská moc umožnila Polsku udržet si svá západní území. Bez sovětské pomoci v roce 1945 by Polsko nedostalo ekonomicky bohatý region bezprostředně na východ od hranic od Ranisa jako kompenzaci za připojení východního Polska k Sovětskému svazu. Zpočátku ani Spojené státy, ani Velká Británie neměly v úmyslu podporovat takový přesun Polska na západ, ačkoliv obě země neměly námitky proti expanzi Sovětského svazu na západ na náklady Polska. Udržování vazeb mezi Polskem a Ruskem v zájmu zajištění bezpečnosti tak zůstává pro Polsko závaznou podmínkou jeho územní celistvosti. Své situaci se přizpůsobilo i Mexiko. Vztahy mezi USA a Mexikem byly v posledních letech skutečně silné a obecně se vyznačovaly duchem spolupráce. Spojené státy věnovaly patřičnou pozornost ekonomickým problémům Mexika a nereagovaly přehnaně na ty zahraničně politické otázky, v nichž se od nich Mexičané záměrně distancovali. Ani relativně přátelské vztahy Mexika s Kubou nenarušily soudržnost, která v posledních letech charakterizovala vztahy mezi USA a Mexikem. Dlouhodobá prognóza však v obou případech pokračuje a možná se i zhoršují obtíže. Pro Sovětský svaz je problém, zda nakonec uznat Polsko, které je více podobné Finsku, nebo trvat na jeho další politicko-ideologické podřízenosti. Moskva dosud preferovala to druhé. Tato situace však zvyšuje polskou nespokojenost a proto je Polsko náchylnější k přitažlivým rysům Západu, zejména Spojených států. Přetrvávající vliv fenoménu solidarita na přelomu 70 a 80 let jasně demonstroval naprostý neúspěch pokusů o indoktrinaci podniknutých během předchozích 40 let a také znovu podpořil polský nacionalismus. V důsledku toho Polsko představuje pro Sovětský svaz mimořádně obtížný problém. Komunistický režim si formálně i nadále udržuje monopolní moc, ale existuje také polonezávislá společnost s vlastními hodnotami a vlastními aktivitami, zejména v oblasti politického vzdělávání a historie. Nejširší síť podzemního tisku produkuje stovky zakázaných knih, novin a časopisů, které jsou distribuovány a čteny všude. To vše je posíleno vysíláním Rádia Svobodná Evropa a v důsledku toho došlo k prolomení komunistického monopolu na média. Národnímu dialogu o klíčových domácích a mezinárodních otázkách dominuje disent. Tento nekontrolovaný dialog má navíc zásadní podporu katolické církve, instituce, která se těší příklonu naprosté většiny Poláků, z nichž velká většina jsou katolíci. Zdravý rozum by mohl naznačovat, že správnou věcí pro Sovětský svaz by bylo přizpůsobit se této realitě. Mohl využít toho, že Poláci uznali geopolitické zájmy a zároveň umožnit postupný vznik pluralitnějšího politického systému, omezeného pouze přijetím primátu Moskvy. Změna v tomto směru by jistě pomohla vytvořit stabilní pozici v Polsku a snížit atraktivitu Západu. Ale taková politika by vyžadovala obrovské změny v ideologickém a historickém postoji Ruska k Polsku. Navíc by to vyžadovalo souhlas s reformou, jejíž příklad by mohl být nakažlivý pro veškerý imperiální majetek Moskvy ve východní Evropě. Kremelští vládci v podstatě nemohou postavit polsko-ruské vztahy na zdravější základ, aniž by provedli hluboké přehodnocení celkové povahy sovětské regionální hegemonie. Do budoucna bychom proto měli očekávat pokračující napětí v oblasti kontroly Sovětského svazu nad svým nejneklidnějším sousedem, avšak bez výraznějších změn v povaze této kontroly. Pro Spojené státy je hrozbou, že domácí ekonomická a politická selhání mexického režimu by mohla probudit břímající protiamerické pocity a učinit je součástí širší krize ve Střední Americe. Populace Mexika, nyní téměř 80 milionů, překročí do konce tohoto století 120 milionů. Počet obyvatel samotného hlavního města Mexika se zvýší na přibližně 31 milionů lidí, přičemž dvě třetiny jeho obyvatel budou čelit nezaměstnanosti. Jejich úroveň hygieny a výživy bude i pod minimem přijatelným. Je možné, že socioekonomická krize země se shoduje s roztříštěností jejího poněkud autoritářského politického systému jedné strany, systému, který navzdory své radikální a nacionalistické rétorice zatím dobře zapadá do vztahů se Spojenými státy. Jak stávající politický systém ztrácí schopnost vypořádat se s vnitřními problémy, radikální živly mohou demagogicky využívat dlouhotrvající křivdy vůči svému mocnému severnímu sousedovi. Je také možné, že se tento problém ještě zhorší kvůli přetrvávající touze milionů nezaměstnaných Mexičanů vstoupit na americký trh práce.